Tak hezký den, dámy a pánové, jmenuji se Roslav Brichta a vítám vás u dnešního povídání o trzích. Po delší době jsme zase spáchali, dnes je tady se mnou opět Tomáš Vranka. Čau, Tome. Ahoj, Jardo, dobrý den všetkým. A máme tady i Martina Jakubce, si opět pletu tvoje jméno. Máme tady i Martina Jakubce. Čau, Martine. Zdravím. Ty jsi tady s námi už taky jednou byl, nebo dvakrát? Jo, asi třikrát. Já jsem byl u prvního povídání o trzích, pak jsme to nějak vypustili a jo. Teďko mám tu čest být znova přizván. No, máš tu čest. Ale Jarda si někdy nepamětal tvoje jméno, víš, tak proto jsem... Ne. Každý den tady se potkáváme. Spolu naposledy mluvili před 10 minutami, tak já jsem... Jo. Je tak strašně dávno. Dobrá, kluci. Trhy nám zdá se zůstávají ve velmi dobré náladě. Když se budeme bavit nejdřív trošku z větší výšky o těch indexech, co se momentálně děje, tak v podstatě všechno vypadá skvěle. S&Pčko na historických maximech, Evropa na historických maximech, výnosy nám nerostou, jsou nízké, centrální banky pořád drží ty super nízké sazby, fiskál vypadá, že je stále velmi expanzivní. Minulý pátek jsme měli NFPčka, které dopadly úplně podle mého názoru přesně jak měly pro finanční trhy, to znamená, nebyly ani moc dobré, ani moc špatné, bylo tam lehké zklamání, takže důvod k tomu, aby prostě sazby zůstaly nízké a dál pokračovalo to uvolňování. Takže všechno zdá se je tak nějak na tom správném místě a do toho nám zdá se otevírají všechny ty ekonomiky, plus máme taky dobré zprávy hodně toho covidu. Když jsme tady měli naposledy to povídání, tak jsme se bavili o tom, jak ten covid začíná zase růst v těch, řekněme, pro finanční trhy méně zajímavých zemích, jako je třeba Indie a tak dále, ale už i tady zdá se to začíná polevovat. Já jsem se teď díval na tu Indii a v podstatě velmi rychle se to tam snížilo v těch posledních týdnech a ty počty nových případů, stále je to samozřejmě velké číslo, ale je to výrazně nižší, než to bylo, kdy jsme byli naposledy, v tom květnu, v dubnu. My jsme 30. marca podle mě nahrávali mesiac dozadu aj nějaký týždeň a to jsme akurát ten pík tých prípadov podle mě vychytili, keď jsme se o tom bavili. Zhruba ten mesiac aj čtvrt dozadu. Pík aj byl... na tej svetovej úrovni, aj na tej indickej. Pík byl přelom duben, květen v Indii. Takže začátek minulého měsíce. No a zdá se, že i tohle začíná trošku ustupovat, takže vypadá to, že je všechno naprosto skvělé pro ty finanční trhy a ta rally prostě pokračuje, i když zase jak jde, že jo, někde jsou ty akcie drahé, někde jsme svědky úplně crazy vývoje, takže těžko se mi to komentuje, protože jsme se o tom bavili dřív, že ty trhy jsou v takové nějaké hodně jako optimistické fázi, ale víceméně to nekončí a zdá se, že zatím to ani končit nějak jako brzo nebude, protože ta ekonomika se teďka otevírá a na obzoru zatím není zdá se nějaký velký problém. Tak máš zatím najlepší súhrn faktorov, čo môže byť, hej, máš tu stimuly, máš tu ekonomiky, čo sa otvárajú, máš tu klesajúci počet prípadov, máš tu to očkovanie. Akože neviem si úplne predstaviť, čo by ešte mohlo byť lepšie. Hej, zase na tej korporátnej makroúrovni pekne rástli aj zisky, viac menej tá výsledková sezóna bola akože veľmi úspešná, veď na to sa môžeme pozrieť. Ja mám nachystaný jeden taký report, kde aj po sektoroch sa vieme na to pozrieť, že koľko percent spoločnosti prekonalo nejaké očakávania, takže akože... Neviem, no, ako neviem si predstaviť, že čo ešte lepšie by sa muselo stať, aby tie trhy zase rástli viac. Ale zase na druhú stranu je zaujímavé, že keď pozrieš do toho grafu, hej, hovorí, my sme sa spolu bavili naposledy, to bol niekedy ten koniec apríla, to znamená tuto, tak viac menej za ten mesiac už to asi bolo započítané v tom grafe, že viac menej už to išlo len do strany, aj keď tie dobré prípady alebo dobré informácie pribúdali. No je to tak, ako... V podstatě se mi zdá, že se daří zatím tomu těm centrálním bankám a těm vládám tu ekonomiku držet v takovém úplně tom, v té zlaté zóně, prostě, jo, kdy všechny ty opatření, které dělají, v podstatě přináší jenom pozitivní dopady a zatím nejsou vidět nějaké výrazně negativní. Když samozřejmě otázka, jak dlouho to bude. Jo. Teď ta inflace bude ve středu, ta nám hodně vystoupala, to je podle mého názoru jedno z potenciálně největších rizik, protože samozřejmě pokud by ta inflace začala trošku víc růst, centrální banky by začaly signalizovat vyšší sazby, sazby by vystoupaly, tak může to těm trhům docela dost vadit. Jo. Když se podíváš na ty výnosy, tak ty jsou pořád úplně... Po tom prvotním růstu, který přišel po té vakcíně, kdy jsme byli pod procentem a vyšli jsme na těch 1,5%, když to máme třeba nějaký pětiletý graf, no, tady tohle,
Tak teď se už vlastně od března držíme kolem těch 1,5-1,6%. Pokud půjdeme, dokud půjdeme tady do strany, tak asi dobrý. Jo. Problém nastane v momentě, kdy tady bude nějaký růst. Přiznám se, nedokážu si moc představit, že by teď ty výnosy měly nějak výrazněji klesat. Jo. To by se muselo spíš něco hodně podělat v té ekonomice, aby se to stalo, a to samo o sobě by pro ty trhy asi nebylo dobré. V podstatě můj názor je takový, že ať se ty výnosy hnou kamkoliv, tak je to problém. Jo? Protože pokud by klesaly, tak prostě proč by měly klesat? Budou klesat pouze v případě, že přijde nějaký průšvih a trh nabíde přesvědčení, že Fed to bude muset řešit snižováním sazeb. Takže snižování sazeb v podstatě není dobrý, těch výnosů. Jo? A pokud by naopak měly začít růst ty výnosy, tak zase problém, protože samozřejmě vyšší výnosy, předsedování těch růstových akcí a tak dále. Takže teď, co bychom si měli přát, je to, aby ty výnosy se už nikdy nehly z místa, podle mého názoru. To se samozřejmě nestane. A pokud to vezmeš z toho druhého pohledu, protože nejenom ty sazby můžou být nějaký rozhodovací faktor, ale ty z začátku mluvil o koronaviru a my víme, že čím více teplo, tím více šíří, čím více zima, tím více šíří. Jak si myslíte, že bude ta situace na podzim? Protože potřebujeme nějakou 70% proočkovanost, jestli ten faktor překvapení náhodou nemůže být prostě z většího šíření, než jsme očekávali. No, uvidíme, čo to spraví, ale podľa mňa celé to stojí a padá, hej, na tom očkovaní, čo sme sa už bavili viackrát, lebo akože krajiny, kde aspoň teda zatiaľ to tak vyzerá, uvidíme, že či naozaj nejaké nové mutácie, alebo že čo sa stane. Ale naozaj, keď pozrieš krajiny, ktoré majú najvyššiu preočkovanosť, hej, nejaké také väčšie, proste tá Veľká Británia, potom je tam Izrael, Amerika už pomaličky, tak napríklad tá Veľká Británia, hej, to je akože brutálny pokles tých prípadov, keď si zoberieš, hej, že na piku sme boli, ja neviem, 40-50 tisíc, hej, teraz sme na jednej desatine, aj keď tie posledné dni, neviem, že začína to pomaličky rásť, ale čo je zaujímavejšie, tak akože keď pozrieš, aj koľko majú tých, ako keby pravdepodobne klesajú aj tie nejaké úmrtia na ten COVID a aj tie nejaké ťažké prípady, lebo tiež na tom píku, hej, tých úmrtí mali, ja neviem, 1000-1200 denne a teraz sa naozaj hýbeme proste v jednotkách alebo v desiatkách. S tím souhlasím, ale vem si, že tam máš dva faktory najednou. Ty tam máš faktor toho, že se začalo očkovat a druhý faktor je, že se začalo oteplovat. Jo, takže to jedou dva synergické faktory a mně jde o to, že vlastně tu proočkovanost my jsme ještě nezažili ve chvíli, kdy se začne ochlazovat. Určitě. Jo, protože to pro nás bude jako něco, co si myslím, že si vykládáme, že to bude fungovat, že to bude super, což my už jako víme, že potřebujeme nějakých 70% proočkovaných, aby to nějakým způsobem fungovalo. A mně jde o to, jestli můžeme dosáhnout těchto čísel a jestli nás v tomhle nečeká i bez nějaký nový mutace, třeba nějaký jako nepříjemný překvapení. Jo? Na podzim, kdy začnou ty teploty klesat a ty případy začnou být agresivnější. Ale pro mě osobně už je COVID vyřešený. Jo? Já si myslím, že pro trhy taky. Jo? Jarda je nad vecou rovnako jako trhy. Přesně tak. Já si myslím, že už to problém nebude. No, pokud by bylo... tak si to myslí, jako více na 18. Takže když se podíváš i na volatilitu, kam by se ten trh měl propadat, tak prostě to riziko už je relativně malý. Já si pamatuju dobu, kdy byl VIX teda jako na, kolik to bylo, 14 někde, tak když si vezmeš, že jsme jenom 4 body nad tím, tak opravdu je to asi globálně, můžem říct, tady to je vidět, jak to klesající tendence, tak globálně je to opravdu asi považovaný spíš za vyřešený faktor a teď se čeká spíš na inflaci, jestli ta inflace opravdu bude od toho base efektu, jestli to bude krátkodobá a všichni čekají na inflaci a zaměstnanost, to jsou dvě nejdůležitější data. A my tam máme teda, jestli nás sledujete i na live tradingu, tak my na live trading spekulujeme na short dluhopisy, takže tam tu pozici máme, takže jak Jarda říkal, že nejlepší by bylo, aby se to nezměnilo, tak pro mě by to nejlepší nebylo, pro náš live trading taky ne. Ale já jsem v pátek čekal ještě na data z trhu práce, protože jsem je obchodoval a já se přiznám, že jsem čekal mnohem jako větší reakci. Ve chvíli, když jsem viděl, jaká data přišla, tak jsem si myslel, že trh konečně poskočí a on udělal nějakých 300 bodů jako reakci na eurodolaru, na to, jestli tam můžeš dát eurodolar páteční. Jo, tak když se na to podíváte, tak opravdu jsem čekal nějakou brutální reakci, zajímavou, jo, a ona tam ta reakce moc jako nebyla. Když se podíváte, tak tady jenom odhadem, kdybys měl teďka najít, kde byly data z trhu práce, tak dřív, když se koukalo na zaměstnanost, protože zaměstnanost měla šanci hýbat úrokovýma sazbama, což dneska jsme zhruba v podobné situaci,
tak jsem pokaždý našel svíčku z NFPček na tom grafu, protože byla obrovská, to byla stopipová svíčka, prostě během 2 minut tam naskočilo 100 pipů pohybu a pak se trh vydal jedním nebo druhým směrem. Tady bych to nebyl schopný pořádně ani jako identifikovat, která ta svíčka to bude, jo, na tom hodinovém grafu. Takže opravdu tohle se hodně změnilo. I z pohledu třeba mýho intradenního tradingu, tak to začalo být o něco méně zajímavý, protože ta data nevídou, ale pohyb není nějak extra velký, protože to prostě splňuje vlastně, jak jsi říkal na začátku, to oboje očekávání. Tak Forex je úplně dead, jo. Poslední dobou S&Pčko na ty NFPčka udělalo nějakých to je docela dost, jako, jo. Takže tady ten pohyb byl Forex, to je prostě momentálně mrtvý trh, dokud ty centrální banky se nezačnou nějak hýbat a ty sazby, tak tam se nic moc dít nebude. Jasně, mně to pak došlo teprve, že to byla vlastně ideální zpráva, jo? Že kdyby data z trhu práce vyšla extra dobrý, tak spíš by byl nějaký takový faktor, hele, asi opravdu bude nějaký dřívější zvedání sazeb, nemusí to být úplně ideální, takže ten výsledek byl, vlastně jako odpovídá tomu pohybu. To je jinak pekný paradox, že? Čo sa deje tie posledné mesiace alebo posledný rok a pol, že vlastne nechceš úplne dobré výsledky, aby tie trhy nezačali padať z dôvodu obavy toho, že sa budú, že budú raz výnosy z dlhopisov, hej, že eventuálne skôr sa budú dvíhať sadzby, akože to sa budú prepisovať, no, ako historické nejaké knihy alebo poučky. Jako tohle je pořád prostě ten sweet spot, ve kterém chceš, aby ty trhy byly, ale problém je to, že ten sweet spot, že není moc široký, jo? Že ty fakt jako stačí, aby si trošku vychylil v nějakém fundamentu nebo někde. A aby ty sazby začaly se trošku moc hýbat a ten trh to může jako dost výrazně rozhodit. Takže zatím dobrý. Jo. A až budeme ještě dopověd, sorry, jsem myslel, že už. Až budeme dělat příští to povídání o trzích, tak uvidíme, kde ty trhy budou a kde ty výnosy budou a můžeme na to navázat. Jako jestli se to pořád takhle děje. Jo. Ještě k tým NFPčkám, já jsem v pátek zachytil jednu věc, nevím úplně, nakolko to je akože pravdivé, ale někde jsem čítal, že zhruba 42% lidí, že dostává, alebo že má viac peňazí teraz, jako keby na, keď jsou doma, hej, keď jsou nezamestnaní, jako zarábali v tých nějakých svojich prácach, takže ťažko povedať, no, akože, že či aj nejaké tie dávky, stimuly a podobné veci, hej, či nie sú akože až úplne kontraproduktívne, že ako brzdia proste rozjazd teda tej ekonomiky akože celkovo. Takže uvidíme, no, aj čo sa s týmto spraví, lebo jednoducho veľmi veľa sektorov je, hej, aj u nás na Slovensku, aj určite u vás v Česku, ale samozrejme aj v Amerike, ktoré sú brzdené hlavne proste tým, že nie sú ľudia, hej, a to je akože situácia, že ja zase chápem určitej skupine ľudí, že im je lepšie doma za rovnaké alebo za väčšie peniaze ako v tej práci. Takže podľa mňa aj toto by sa pomaličky malo začať nejako, ja neviem, uťahovať alebo riešiť, hej, že čo s tými podporami a čo s týmito rôznymi dávkami. Ja som o tom mluvil dnes ráno v tom komentáři. V podstate to je ten JOLTS report, to sú počty akoby neobsazených a nabízených pracovních míst v Americe. Momentálně je to 8 milionů, jo. Což je historické maximum. Je to v podstatě víc, než to bylo před tou pandemií. Takže to je fakt jako paradox, že přestože ta nezaměstnanost je momentálně na nějakých 5,6% a před tou pandemií byly na 3%, to znamená, řekl bych si, před tou pandemií prostě bude více problém sehnat pracovní sílu, jo. Ale je to teď. Prostě spousta, přestože se nabízí spousta nových pracovních míst otevřených, ty lidi prostě tam nejdou a nechtějí pracovat. Jo. Takže to je jenom potvrzuje to, co jsi říkal. Prostě, jo. Fakt jako, paradoxně, navzdory vyšší nezaměstnanosti je těžké přilákat ty lidi do práce a samozřejmě otázkou je, kdy začnou ty společnosti prostě zvyšovat mzdy, což zase zvýší nějakým způsobem inflační tlaky. Takže bude fakt strašně zajímavé sledovat, jak se teďka v té druhé polovině roku ta situace ohledně inflace bude dál vyvíjet. Jo. Je tam spousta takových nepříjemných signálů, které by ti mohly jako napovídat něco o tom, že ten růst inflačních tlaků může být třeba trochu vyšší, než s čím Fed počítá. Neříkám, že jsme na prahu nějakého x letého období vysoké inflace, jo, ale prostě může být vyšší, než ten Fed očekává. A pokud bude, tak samozřejmě to už může rozpoutat tu diskuzi o tom zvyšování sazeb. A konec konců i v tom minulém týdnu už jsem zachytil nějaký komentáře od těch členů FOMC, že by o tom mohli začít uvažovat a diskutovat o tom, kdy ty sazby utahovat, takže tohle si myslím, že bude jako klíčové, prostě klíčové téma, to je druhé poloviny letošního roku. No. Jinak, co jsme se bavili ještě? No, Mačo, pojď. A myslíte si, že už jenom to kdyby, jo, který se zmíní, že se začne jenom mluvit o tom, že je možnost utahovat sazby, takže to bude mít vliv na trhy? A druhá věc, jestli byste si vsadili, že teďka ta inflace bude vyšší, než je Fedem očekávaná. Ano a ano. Jo, já stejně jak to máš, odpovídám. Jo.
Já si myslím, jo, protože já jsem taky dvakrát ano, a říkal jsem si, jako jestli to nemám nějak divně nastavený, protože moje očekávání v tomhle je asi jako proti centrální bance, což nevím, no, jestli na to mám lepší nebo horší, ale řekl bych, že to potom může hrát velký šokový faktor, už jenom to, že se začne mluvit o potenciálním zvedání sazeb. Ale ono v tomto, akože v tejto oblasti, v tomto ohľade, podľa mňa celkovo tie centrálne banky akože zvyknú historicky podceňovať, hej, čo sa týka raz nejakých sadzieb a takýchto vecí, keď si pozrieš spätne nejaký výhľad toho, čo očakávali veľakrát, akože či už Fed alebo ECBčka, tak jednoducho mysleli si aj v minulosti, hej, že vtedy a vtedy budú sadzby také a také, a oveľa presnejšie, akože to vedel trh odhadnúť, hej, ktorý ten rast alebo to zvýšenie očakával, že o niečo neskôr, takže toto podľa mňa akože oni neviem, je to také, že možno ani polka z toho Fedu, hej, polka tých ľudí tomu úplne neverí, čo hovoria, ale asi nemôžu povedať, že proste teraz príde inflácia nejaká akože vyššia a sadzby sa budú skôr dvíhať. To ako podľa mňa tie trhy by tak proste rozpohybovalo, čo asi nie je úplne v záujme toho Fedu. Takže podľa mňa je to taká akože, nechcem povedať, že milosrdná lož, ale ako vôbec by som sa, poviem to tak, že vôbec by som sa nečudoval, keby ani veľa ľudí z toho Fedu neverilo tomu, čo reálne hovoria alebo čo púšťajú na verejnosť. Potom... A který instrument nebo index by to podle vás nejvíc ovlivnilo? No já právě jsem chtěl říct, že ten váš trade, ty short bondy, nevím, kde jste ho vzali mimochodem, ty short bondy je dobrý trade. Jo? Protože fakt jako tam prostě, samozřejmě, že ty výnosy můžou jít níž, jo? Vždycky, jo? Ale ta pravděpodobnost, že ty výnosy půjdou nějak výrazně níž, je podle mě mnohem menší, než že půjdou výš. To znamená, samozřejmě, pokud by šly výš ty výnosy, tak bondy budou klesat, takže short trade by dával smysl. Takže tohle mi přijde jako docela dobrý trade. A u těch akcí, tam je to těžší. Jo? Já si myslím, že short bondy je lepší trade než short akcie. Jo? Ale samozřejmě ty akcie by taky pravděpodobně klesaly, pokud by ty výnosy rostly, ale není to úplně tak, si myslím, jednoznačné, protože kdyby ty výnosy zase klesaly třeba, teda rostly pomalu, tak ty akcie nemusí tak moc jako klesat, jo. Takže myslím, že ty short bondy jsou lepší než short akcie. Ešte, čo sme sa tu bavili aj v minulosti, že čo zdražovalo kopec rôznych nejakých akože bizarných vecí, ja neviem, nejaké stavebné materiály, tak aj na dnes som si pre vás nachystal jednu pikošku. Ukážem vám, okolko zdražilo avokádo v Mexiku, ak chcete. Veľmi, veľmi nepodstatná, ale veľmi zaujímavá informácia. Nejaký stavebný materiál taký, nebo co to? Stavebný materiál tvojho tela, by som povedal. Počkej, line chart je tuto, akože to bola tiež celkom šupa. Druhé, čo som videl, myslím, že aj vy ste to dávali niekto na Twitter. Počkej, tohle je avokádo, jo? Tak to bolo, toto je avokádo, keď si to dáš od začiatku roka, tak pozeraj, to je kam sa hrabe Bitcoin, hej, keď to zmeráš, tak akože najlepší trade od začiatku roka bolo avokádo, polystyren, stavebné drevo a lodné kontajnery, alebo preprava lodnými kontajnermi. Jo, ty sú husté. To jsem taky viděl, ty ceny kontejnerové dopravy. To šlo z nějakých, mám pocit, $1,500 za kontejner, nějaké nějakých 10 000, nebo něco takového? Viděl jsem to samý. 2000 na 10, to bylo plus 400%, to bylo, že Rotterdam, Šanghaj. Alebo Šanghaj. Jo. Vidíte to tu někde? Toto bude asi ono, jo, že? Jo. To byla tiež akože šupa, že od začátku roka. Jo. No, to sú tiež, hej, keď to dáš akože do dolárov, tak jedna prenajatie jedného kontajneru, no, akože riadny rast, no, 2000. To je kvalita za posledných 6 mesiacov, keď pozrieš. No, takže rok 2021 je rokom alternatívnych portfólií zložených z bizarných komodít a služieb. A tohle je zase třeba argument, podľa mého názoru, akoby proti nejaké dlhodobejší inflácii částečne, pretože ja teď tak ako poslouchám třeba nejaký nebo čtu nějaký podcast, nebo čtu nějaký blogy, tak jako spousty stran slyším, že samozřejmě spousta společností momentálně má problém s tím supply chainem. Jo? Objednávky nějakých materiálů, všechno chodí pozdě, logistika, všechno úplně rozhozené díky tomu covidu. Což řadu těch společností vede třeba k tomu, že mají double, triple ordering, jo? Prostě, že objednávají mnohem víc, než třeba potřebujou, protože teď vidí, že ta poptávka je vysoká a teď otázkou je, samozřejmě, co se stane v momentě, kdy tohle se tak nějak jako uklidní? A jestli třeba nebude ten efekt takový, že najednou ty zásoby, ty inventory strašně vyrostou, ta poptávka klesne, a co teď s tím? Jo? Jestli tam třeba nemůže být díky tomu nějaké deflační tlaky. Takže já jsem strašně jako
takový, mám takový rozpor mezi tím, já si očekávám to vyšší inflaci krátkodobě určitě, ale mám takový rozpor mezi tím, jestli ta inflace bude udržitelná nebo ne, a to bude taky jako, jako strašně důležitá věc pro ty finanční trhy. No. Zatím ty, jako ten nedová doprava prostě potvrzuje, že si ten zájem je naprosto enormní, no, ale otázka, jestli to bude udržitelné. No. Takže záver z tohto celého, čo jsme se bavili, je, že vlastně nevíme, čo bude. To je vždycky můj závěr. No. to je vždycky. A nás vypla polka lidí. Vždycky se bavíš jenom o nějaký určitý pravděpodobnosti, že s jakou pravděpodobností to může nastat. A u těch kontejnerů nebylo to náhodou tím, že spousta kontejnerů se nějak naštosovala na jedné straně světa. Jo. Že oni vlastně v té Šanghaji ty kontejnery došly, že proto to stojí tolik. A taky je to jeden z těch důvodů. A taky je obecně tím, že prostě jako výrazně zrostla ta poptávka po těch e-commerce a tak dále. A ta doprava na to nebyla úplně nachystaná. Ešte úplne od veci, ale akože tie lodné kontejnery, ja už tak veľmi dávno som k tomu čítal veľmi zaujímavý článok, že čo sa týka akože nákladnej svetovej dopravy, že to bola asi najväčšia revolúcia, čo kedy kto vymyslel, lebo sú proste že lacné, veľké, vieš ich naskladať na seba strašne veľa a že strašne logisticky pomohlo, keď si mal ako keby štandardizovanú nejakú veľkosť tých kontejnerov, že prídeš do prístavu, vyloží to žeriav, naloží to na kamión a rovno ideš preč. Že akože neviem presne, že kto to vymyslel a kedy to vymyslel, ale že tie roky, kedy sa tmelne, tak to vo veľkom začalo akože používať, že brutálne ako ten svetový obchod proste narastol, hej, alebo tá produktivita. Že to bolo, že ono sa to nezdá, že človek to berie automaticky, ale že naozaj, že tým, že to bolo štandardizované, že úplne ako pecka, hej, že to fakt pomohlo celému svetu. Rozhodne. OK, pojďme se přesunout z toho vyššího makro, ve kterém stejně jako nemáme úplně jasno, na to nižší. Na mikro, o kterém těž nič nevíme. Přesně tak, ale je taky docela zajímavé. Jo? A pojďte mě, pánové, vysvětlit, prosím vás, protože zatímco ty indexy jsou tak nějak jako stabilní a nic moc se tam neděje, tak pojďte mi prosím vás vysvětlit, co se děje s těma meme stocks, protože to je segment trhu, který je úplně totálně crazy. V tom minulém týdnu. V podstatě, jestli chcete podle mého názoru někde důkaz, že ta spekulativní aktivita je pořád jako obrovská, že těch peněz za trhu spousta, tak se stačí podívat na tyhle ty akcie a myslím si, že máme jako jasný důkaz toho, že ta bublina v podstatě se stále v tomhle segmentu přifukuje. Co mě teda absolutně fascinuje, je to, že jo, v únoru to všechno se nafouklo, ty GameStopy a AMCs, pak se to vyfouklo a řekli jsme si, OK, a teď znova prostě, teď to jede znova. Jo? To je úplně crazy. Jo? Máš to někdo nakoupené? GameStopy, AMCs a tak? Ale nemám. Nemáš? Ani já, ani bych se nepriznal, kebyže mám. já bych se přiznal, jestli tam dáš teďka AMC, protože to je něco, co jsem sledoval, co mě hodně zajímalo. Tam máš úplně krásný případ. Kdy spousta lidí kouká jenom na graf, ale nemůžete koukat úplně jenom na graf, protože tam byly vydávané ještě nové akcie. A když si vezmete, tak to je ideální případ firmy, která prostě nemá třeba nejlepší výhled, ale prostě se tam stalo to, že vy vydáváte nové akcie, což je dobrá zpráva pro akcii, tak ona vystřelí ještě vejš, jo? Protože vydávají nové akcie, tak je o ní větší zájem. To je úplně jako neskutečný, nepochopitelný. A jak jste říkali, že byste se, nebo Tomáš říkal, že by se nepřiznal, kdyby nějakou takovou měl. Tak pro mě tohle bylo jako, že jsem do toho nechtěl jít, protože mně to přijde jako extra shortová záležitost, jo? Že já kdybych do toho šel, tak bych do toho šel na short. A pak jsem si říkal, že to úplně není nejlepší přístup, protože já když půjdu na short, tak nikdy nevím, kam až ty akcie můžou vystřelit. Jo, to může jít ve velkém ještě nahoru. Jak tady vidíme, tak já jsem přemýšlel o tom shortu někde pod, já nevím, 30, to bylo pod 30, a teď už jsme někde přes 60 ještě s vydáním nových akcí, takže já bych v tom shortu byl úplně jako zaseknutý a teď bych musel přemýšlet, co budu dělat. A já naopak jsem si říkal, že zajímavý bylo, jestli někdo chtěl spekulovat na ty meme stock, tak mnohem zajímavější bylo to nakoupit. Protože vemte si, že to nakoupíte třeba za těch 10 dolarů, jo, že si myslíte, že tam ještě nějaký hype bude a nakoupíte to na 10, tak prostě riskujete do nuly. Jo, hůř na tom obchodu prostě nebudete a všechno nahoru máte jako profit. To znamená, pokud tam ten hype nenastane, tak já můžu riskovat, já nevím, $1,000 na obchod, jo, nebo nějakou částku, kterou si umím představit, že o ní přijdu. A to bude moje maximální ztráta. Kdežto, když na 10 shortujete a teď jste na 60, tak vy už máte prostě potenciál zisku byl 10 a teď máte otevřenou ztrátu 50. Takže pro většinu lidí je short takových akcí opravdu královská disciplína,
A je potřeba to mít extrémně dobře spočítaný. A i ve chvíli, kdy to spočítaný nemáte, tak ty akcie dokážou vystřelit brutálně nahoru. A já jsem přemýšlel, jestli tenhle druhý pohyb nebyl způsobený nějakým novým short squeezem, že některý lidi třeba na těch 20 shortovali a teďka je to dostalo pod tlak a museli se těch akcí zbavovat. Dokážeme se podívat i na short interest, třeba na ty AMC akcie, protože GameStop už takový věci nezažívá teďka a to AMC ve velkým jo. Ale shortovaných je 94 milionů akcí, to není strašně, vzhledem tomu, že jich mají nějakých 400 nebo kolik. To... Tak a když se podíváš, kolik to stojí? Mají 400, ještě pár měsíců dozadu jich mali 100 milionů. No od začátku, já jsem to tady měl, hele, od začátku roku tady měli 100 milionů, třetím kvartále 2020, čtvrtý kvartál dali 220 a v prvním kvartále mají 450. Jako. Kápete, a jsou dvakrát na historicky, prostě historický maximum krát dva, ta akcie na 60 a má neskutečně víc akcí, než jich bylo. Tak pozri, pri takýchto akciách podle mě vůbec se nemůžeš spoliehať na nějaké věci, co všeobecně platí, hej, že jakože vydávání nových akcí ti znižuje zisk na akciu, buybacky ti zvyšují zisk na akciu, jakože to tu podle mě neplatí, hej, to je o tom sentimente a ještě velmi dobrá poznámka, co si povedal, že všeobecně pri shortovaní jakože tých akcií tam máš strašně velkou, obzvlášť pri takýchto akciách, asymetriu mezi tým, že jako zarobiť můžeš 100%, hej, pri tom shorte, s tým, že ako musíš ešte odratať prostě nějaké náklady na ten short. S tým, že ako prerobiť môžeš pri takejto akcii proste, ja neviem, 5-10 násobok toho vkladu. Takže to je podľa mňa veľmi, veľmi nebezpečné, že aj keď máš pravdu, alebo ako sa hovorí, neviem už presne, kto to povedal, že trh dokáže byť oveľa menej, oveľa dlhšie, iracionálny, ako ty dokážeš byť solventný. To je podľa mňa akože veľmi pekná poznámka k tomuto celému. V tomhle prípade je to extra pravda. Áno, áno, to je akože ešte 5-násobná pravda a ešte k tomuto, čo sme sa bavili ako k tým objemom, tak tam aj keď pozrieš, že koľko sa zobchodovalo tých akcií, hlavne toho AMC, tak ja som čítal, že začiatkom minulého týždňa, že myslím, že minimálne prvé 3-4 dní z toho minulého týždňa to bola najobchodovanejšia akcia v Amerike s tým, že spolu s GameStopom, s BlackBerry a ešte s nejakou firmou som čítal, že zhruba 30% objemov to robilo celkovo na tých burzách. Hej. To znamená, že zoberieš si nejakú takú garážovú firmu, hej, ako relatívne malú, čo má tržby na úrovni, neviem čoho, porovnáš to s funk akciami a funk akcie majú menšie obraty ako proste toto tu, takže to mi akože hlava absolútne neberie. Teda chápem, prečo sa to deje, ale akože stále ma to fascinuje. Tak to máš, jo. Hele, minulý týden ve středu se zobchodovalo 766 milionů akcí. Vynásob to těma třeba, já nevím, 60, ale cena byla třeba nižší trošku a budíš, jo. Dejme třeba 60. Asi na 45 miliardách dolarů. to je větší volume než celý funk dohromady, prostě. Jo. Já jsem se na to taky díval, v tu středu, jo. Jako ta akce měla market cap třeba nevím, nějaký 30 miliard, jo. Takže se protočil více jeden market cap za ten jeden den. Jo. To je úplný totální úlet, jako jo. A běžné akcie pretočí denně pár percent, hej. Keď máš něco volatilnější, tak jakože je to max pár desiatok percent, keď se něco děje, ale toto je prostě extrém aj na poměry extrémov, no, takže... Uvidíme, no, jako to dopadne celé. Barca sranda, já jsem se díval i na ty obce a normálně, kdybys tady prodal putku, jo, na AMC, tak a tady, kdybys prodával putku na těch 26, tak bys normálně vydělal na té putce, i když byla tady na těch 60, jenom protože tam tak brutálně zrostla ta implikovaná volatilita. Jo. To bylo úplně, jako úplně crazy. Jo. Takže Tohle je tak strašně velký úlet, že já nevím fakt, jako na tohle se bude, tohle bude prostě, až se bude mluvit o tom, co se dělo teď během té pandemie, tak tohle bude úplně jako jeden z těch, o kterých se bude mluvit ještě za 10-20 let, prostě, že jo, když byla pandemie, ta crazy jako rally na těch trzích, tak se dělo to a to, jo, prostě Dogecoiny, AMC, GameStopy, jako to je fascinující, jo, a přesně jak jste říkali, no. Jsou to novodobí tulipány. No, to prostě, to je něco tak strašně nového, jo. A vůbec celá ta logika těch lidí, kteří to kupují, taky jsem četl teďka nějaký článek o tom, jo, lidi prostě to nakupují bez ohledu na ně. Valuace nikdo neřeší, prostě to přesvědčení mezi spoustu těch lidí je takové, to jsou ty diamond hands, jo. Prostě my to budeme jenom držet a nebude kde ty akcie prodávat a díky tomu ty ceny prostě musí extrémním způsobem vyletět. Jo. Bez ohledu na to, že těch akcí je čtyřikrát víc, než bylo v tom minulém roce. Jo. Takže to je fakt úplně
jako šílený. Ale dobre to spravila ta firma, že si zober, že akože toto sa ti deje s firmou, tak akože vydávaš akcie, máš ďalšie peniaze, akože zase... No, oni to dělají... Vědě, čo robia, no, ako má to zmysel. Oni to dělají rozhodně dobře. A jako musím říct, já jsem strašně vždycky přemýšlel, proč ten GameStop, jo, proč oni vlastně ty akcie taky neprodávali, jo, že když se podíváš, tak oni v podstatě vůbec nevydávali nové akcie. Oni brutálně nakupovali v tom roce 2020, jo, ještě předtím, jak to všechno začalo. Ale, jo, že vlastně to, proč ta rally není na tom GameStopu, protože oni víceméně hrajou mnohem víc do karet tady tomu retailu. Jo? Protože to AMC ten retail v podstatě zneužívá v tom, že jim ty akcie pořád prodávají a tam ty Diamond Hands nejsou tak silné jako tady, kde ten GameStop dává docela jasně najevo, že my jsme v pohodě s tím, jak fungujeme, nechceme prodávat další akcie. Tady by měl nastat ten brutální růst na tom GameStopu, podle mého názoru. Jo? A nerastal, což mě teda úplně totálně vrtá hlavou, protože když se podíváš na ten GameStop, tak ten je pořád ještě daní na těch high z toho ledna. A musím říct, že u toho GameStopu ta story je mnohem zajímavější, protože tam teďka je nový board, jo, je tam nějaký nový chlapík, co to chce všechno změnit, chce udělat prostě z GameStopu jako digitální prodejce, chce změnit ten business model, jo. A ten se, ať si o tom myslím cokoliv, nejsou žádné ještě plány, ale budiš, tam je aspoň nějaká story k tomu, jo. Ale u toho AMC, my jsme v podstatě tady bylo to high z toho ledna, tyjo, my jsme to několikanásobně nad tím, tam a došlo ke čtyřnásobení akcí, vůbec se ta story nemění, ten AMC to je prostě katastrofální biznis, tam se nic neděje, jo. Oni mají více dluhu, je méně filmu, to znamená lidi nechodí do kina, navíc máš ten streaming, což jim taky v podstatě užírá z nějakého budoucího výhledu, takže tady ten fundament je horší, je mnohem více akcí a ta cena prostě od toho února udělala trojnásobek, od toho maxima. Tohle mi hlava totálně nebere. Já s tebou souhlasím, ale zkus se na to podívat z té druhé stránky. Teďka si přišel k trhu, dostal ses na nějaký fórum, kde ses dozvěděl, že existují akcie a máš jednu akci, která vyrostla prostě z pár dolarů, protože když se koukneš do historie GameStopu, tak se prodávaly kolem 3-5 dolarů a dostali se na 200 dolarů. A akcie AMC ještě v žádném případě není na 200 dolarech. Takže možná tam hraje faktor asi, i to, že prostě AMC je levnější než GameStop, protože spousta lidí nerozumí tomu, co znamená vydávání akcí a co znamená nějaká kapitalizace. A v tomhle oni to dělají úplně jinak než GameStop, protože ten akcie nevydával, jo, tak ta cena prostě zůstávala podobná, když to AMC vydává nový akcie, ta cena ti klesá díky tomu, že oni vydávají nový akcie, ale je tak velká poptávka, protože jsou prostě levnější, že když to srovnáš jenom v té nominální hodnotě a nic jiného ti to neříká, tak v tu chvíli si nakoupíš to, co je levnější, než to, co je dražší. Takže odporučujeme GameStopu splitnout akcie a bude to tam, kde je to AMC. Možná. Ale ono to fakt nedává smysl, ale ani asi nemůžeš moc hledat v tom nějaký prostě velký smysl. Jo? Když se podíváš na ten GameStop a srovnáš si ho s tím AMC, on vypadá mnohem lépe. Prostě tržby víceméně stejné. Před pandemií GameStop měl dokonce větší, jo, nemá v podstatě žádný dluh, oni jsou úplně v pohodě s týče dluhu, ale who cares, prostě ta logika tady není vůbec důležitá, důležité je, že to roste, jo. A když to roste, tak to poroste si nadále. Jako tohle je fakt zajímavý, no, jsem zvědavý, jak to... Počuvaj, ale nějako podozřivo se ti to moc začíná páčit, to se mi nepáčí, ne, že na budouce pověš, že si nakoupil. Ne, já jsem GameStop měl, ale to ještě nebyl cool. A prodal jsem ho, až moc brzy jsem ho prodal, jako jo. Já jsem úplně minul tady ten růst, já jsem to prodal nějakých, já nevím, 40 nebo 38 a úplně jsem minul ten růst za těch 300 padem, nebo kam to vyrostlo. Takže do toho už já nenaskakuju, ale rozhodně mě to strašně baví sledovat. Jako to je fakt jedna z nejzajímavějších věcí, co se na trhu momentálně děje. I z hlediska ze studie, té psychologie těch lidí prostě, jo, to je fakt crazy. Okay. Dobre, jdeme na něco logickejšie, rozumnejšie, co si vieme vysvetliť. Pojďme. Dobre, môžem ja ísť k tým indexom? Poď. To by som chcel ukázať, že v podstate ja som pozeral nejaké také akože celkovo nejaké akcie, lebo viac menej teraz je všetko drahé. Ja tu mám inak aj nejaké obrázky nachystané, že keď sa pozrieme na valuáciu, teraz toto bolo ono, hej, podľa jednotlivých regiónov, neviem, či to je dobre vidieť,
tak môžeme tu vidieť nejaký rozptyl za 25 rokov, že napríklad popíšem to na prvom stĺpčeku, americké akcie za posledných 25 rokov sa obchodovali za PIčka od zhruba dajme tomu 10 do nejakých 25, ten priemer je nejakých 16, súčasná hodnota je 22,1, takže pohybujeme sa naozaj niekde v takých tých vyšších úrovniach. Hej. V Európe je to niečo lacnejšie, Čína je napríklad veľmi zaujímavá, takže pozeral som celkovo, že akože či sú nejaké akcie lacné, hej, lebo naozaj v tej Amerike toho úplne už veľa lacného nie je. A paradoxne, keď som si pozeral ocenenie alebo valuáciu nejakých akciových indexov, tak som bol celkom prekvapený. Keď som si porovnal napríklad akciový index S&P 500 a pozrel som sa na to, že okolko ten index okolko zdražil, dajme tomu za ten posledný rok, tak akože bol tam tie klasické píčka, keď pozrieme, tak bol tam, ja to dám ešte takto, aby to bolo prehľadnejšie. Tak bol tam, dajme tomu, že za ten posledný rok nárast toho ocenenia o nejakých, ja neviem, tu sme začínali takto pred rokom, toto nemáme graf indexu, ale toto máme graf price to earningov. A môžeme vidieť, že za ten posledný rok to S&P 500 zdraželo o nejakých 32%, hej, čo je ako relatívne no, na tú dnešnú dobu taký akože možno priemer. Ale paradoxne som pozeral, že keď som tam nahodil Nasdaq, ktorý nemá od začiatku roka úplne nejaké najlepšie obdobie, tak ten Nasdaq sa viac menej pohybuje do strany. Hej, tuto ešte, ak počkáme nejaký mesiac, ak by tam nebol zarátaný ani tento rast, čo tu je, tak viac menej ako ten Nasdaq za ten posledný rok akože nezdražil vôbec až tak výrazne ako napríklad to S&Pčko. To znamená, že ten Nasdaq aj teda napriek tomu, čo sa deje na tých trhoch, hej, že tie trhy, tie akcie veľmi výrazne rastú, tak keď porovnáme valuáciu Nasdaqu v porovnaní s tým S&Pčkom od toho minulého roku, tak ten Nasdaq zdražil v úvodzovkách len o nejakých 17%. A je to spôsobené samozrejme tým, že jednak ako keby tým akciám sa možno až tak nedarí tie posledné mesiace, ale hlavne aj tým, že kopec tých spoločností brutálne navýšilo tie zisky. To znamená, že tam, keď sa porovnáva aj tá vyššia cena indexu s vyššími ziskami, tak jednoducho tie PIčka nevidú až tak vysoké. Takže paradoxne mne príde momentálne, ako sa hovorilo tie posledné mesiace alebo koncom minulého roka, že jednoducho áno, veľmi drahé technológie, že je tam bublina, tak jednoducho mi to až tak drahé nepríde. A to nehovorím o tom, že pokiaľ by som odtiaľ ešte vyhodil nejaké tie firmy nejaké ako také rizikovejšie, hej, alebo naozaj také, čo nezarábajú, aby sme tam nechali naozaj tie veľké firmy, tú veľkú technologickú peťku, po prípade pár ďalších iných spoločností. Všetky tieto firmy majú ako keby dostatok hotovosti, majú proste nízke dlhy, takže eventuálne aj ten rast tých výnosov z dlhopisov by sa ich nemusel až tak týkať. Prípadný rast tých úrokových sadzieb by sa ich nemusel až tak týkať. Tak akože ja som sa začal znova pozerať v rámci tých technologických spoločností, lebo naozaj v tom predraženom trhu, ak chce niekto americké spoločnosti, tak mi jednoducho tie technológie v porovnaní s tým, aké drahé boli pred rokom, až také drahé dnes neprídu. Tak mi vyskúšajte niečo k tomu povedať, alebo mi to vyvrátiť. Hele, ja s tebou souhlasím, my sme sa tam bavili dřív. Ja v podstate taky som teď v situácii, když se dívám na něco, do čeho třeba bych ještě trošku mohl jako přisypat, tak v podstatě já tam mám dvě skupiny lidí. Jedna je mimo Ameriku, Evropa, nějaké další státy prostě, kde třeba firmy, které nejsou úplně moc růstové, a nebo v Americe jsou to prostě ty největší techy. No. Já jsem přikupoval nedávno Amazon, jo, který podle mého názoru prostě není drahý. Jo. Obzvlášť pokud to fakt jako chci držet dlouhodobě, Google, Facebook přijde taky, přijdou mi v pohodě, nejsou nějak jako samozřejmě super levné, jo, ty společnosti, ale prostě není to nějaký úplný úlet. Podle mě jsou dobře naceněné, jo, a velmi kvalitní společnost, když je dobře naceněná, tak podle mě názoru to je pořád dobrá investice, prostě, jo, v tom dalším horizontu. Samozřejmě, že tam může přijít korekce, jo, to je úplně jasný, jo. A asi by přišla i tady, kdyby ty výnosy vyrostly, jo, ale já zase jako se nestažím úplně moc ten trh timovat, takže jako mám nějaký peníze nachystaný, pokud by ta korekce přišla, ale tak jako, když ta hodnota tak ještě roste, tak je potřeba trošku taky do toho něco dávat i na těch vyšších cenách hold. Jako jo. Takže za mě ty ceny jsou pořád dobrý, určitě lepší než u spousty těch small capů, menších amerických společností, nebo já nevím, u některých těch amerických, které jsou tak jako hodně sexy, jo, a nemají třeba žádné velké zisky, ale očekává se, že někdy budou sami budou. Jo. Takže za mě ty technologie jsou pořád v pohodě. Jo.
A ešte obzvlášť, keď z nich budeš vyberať, hej, že keď to nebudeš brať úplne ako celok, ale presne ako ty si hovoril, že také tie najväčšie spoločnosti, ako veľa cashu, hej, rastúce zisky, tržby, ono keď si pozrieš niektoré tie firmy, čo sa tam očakáva, napríklad ten Facebook, čo sme sa bavili, tak akože tam sa očakáva, neviem, či si to pozeral, veď určite poznáš, ako neskutočný rast proste na tie najbližšie roky, hej, takže ono ty si kupuješ síce firmu s PIčkom nejakým, ja neviem, dajme tomu, že okolo 30, ale je to firma, ktorá by mala rast proste najbližšie roky, hej, tu máš medziročný rast tržieb 30%, 20%, 20% a vzhľadom akože na toto, vzhľadom na to, že je historicky ako, no, nechcem povedať, že dokázané, ale že historicky platilo, že ten Facebook alebo celkovo tie techy dokážu tie sľuby nielen akože plniť, ale aj prekonávať, tak akože to sú podľa mňa veľmi dobré čísla. Hej, je to samozrejme drahé v porovnaní s nejakými klasickými sektormi, ale klasické sektory ti rastú o pár proste percent ročne, kdežto tu to naozaj zisky tržby, akože to budú pravdepodobne desiatky percent ročne. No, pro tuhle tu společnost prostě 30 price earnings nebo kolik, se není nějak přehnaně moc, jo, 28, 23, 19, jestli pojdeš na ty roky, jo, to je prostě... To má Coca-Cola například, hej, podobně, alebo nějaký no. Johnson & Johnson, kde absolutně nemůžeš rátat s takým rastem. Dáme tu Coca-Colu, ukáž. Co se na to, už jsem se dlouho nedíval, ty, ona už je 56, no. Jo, ano, v podstatě jo. Jo. OK, Coca-Cola je super defenzivní akcie, má obrovský mout, což je fajn, ale Facebook má taky obrovský mout a v podstatě je taky jako docela defenzivní, když se na ti zamyslíš, jo. A ty firmy budou pořád utrácet za nějak, budou mít nějaký marketing spend, prostě pořád, jo. Takže samozřejmě není tak defenzivní jako Coca-Cola, ale prostě ten price earnings jako nedává moc smysl, aby byl tak velký jako u toho Facebooku, jo. Ano, máme tam ty regulace a tak dále, trh se toho bojí, jasně, jo, ale pořád mi to přijde, že prostě ta cena není úplně mimo, jo. To samé ten Amazon. Amazon je ještě trošičku takový zvláštní, že on je trošku zkreslený tím price earningem, jo. A díky tomu, že oni pořád jak investují, tak nevydělávají, řekni si 60, tyjo, 47, že to je strašně moc, jo. Ale když se podíváš, kolik oni jako vydělají hotovosti, to je úplně šílené. Oni mají, kde to máme? Oni mají 67 miliard cash from operations, jo, a 45 miliard capex. Oni momentě, kdy přestanou, když se dostanou do nějaké fáze, kdy víceméně nebudou muset tak moc investovat, jak investují teď, tak to bude strašná cash cow prostě. Jo. Takže to je možná ten Amazon, já bych řekl, že je možná nejlevnější ze všech těch velkých techů. Jo. A já si myslím, že ten jeho multiple strašně zkresluje a odrazuje spoustu lidí, ale pokud se díváš trošku přes ten multiple na to, kolik peněz oni generují a kolik by mohli mít earnings, kdyby chtěli, jo. Tak zjistí, že ty multiple jsou strašně nízké. Jako. Tak ten Amazon je ukážkový príklad akože rastovej firmy, že ako by to malo vyzerať, keď sa všetko darí. Hej. Akože ten Amazon je presne rastová firma, ktorá bola dráha, stáva sa čoraz menej dráhou a do budúcna, akože ja im tiež veľmi fandím. A ešte keď sme pri tých technológiách, tak kľudne ja vám kľudne sa porozprávajte ešte o tom, ja vám niečo nájdem ešte k tomu. Dobre, tak ja sa toho využiju. Každopádně ty firmy nejsou levné. Na druhou stranu, v porovnání se vším nejsou drahý a ono to trošku navazuje na tom, jak jsem mluvil o začátku, co byste vlastně shortovali, jaký index. A já si myslím, že na takové svoje maximum, co se týká toho price earnings, za který se prodává, tak může narážet asi Russell 2000. Že když si to vezmete, jako co byste shortovali, a musel bych si vybrat nějaký index americký, který bych shortoval, tak já bych si vybral právě ten Russell, protože podle mě tam jsou ty firmy, co se týká price earnings, tak jsou nadhodnocený nejvíc. Asi jo, ale shortovat tohle, to je zlo. Já vím, pořád je shortování extra nebezpečný. To je zlo. Ale jako asi máš pravdu, protože je fakt, že potom, obzvlášť potom očkování, jak ty midcapy vyrostly, tak spousta těch amerických firm je těch menších, které v podstatě nemají žádný jako velký možnosti, jak navyšovat třeba ty své tržby nebo zisky, jako mají tři technologie, tak ty valuace jsou tam hodně vysoké, no. Tuto ještě máme, já jsem to zatím našel, čo jsme se bavili, ty informačné technologie, 93% společnosti za ten prvý kvartál reportovalo lepšie
tržby, teda zisky, ako sa očakávalo, a čo sa týka tržieb, tak tiež 93% z tých spoločností reportovalo lepšie tržby. Takže naozaj tie výsledky, akože to je jeden z tých najsilnejších sektorov, ale dlhodobo ja tento report sledujem a dlhodobo je to tu tak. A ešte celkom zaujímavé je, že tuto bolo také porovnanie, že spoločnosti napríklad túto, hej, že oveľa viac rástli, ako keby oveľa viac rástli tržby spoločnostiam, ktoré mali viac ako 50% tržieb z oblasti mimo Spojených štátov amerických, takže týka sa to spoločnosti, ktoré sú akože lepšie diverzifikované. Tam ten rast bol nejakých 16,4%, celý index mal 10. Tie firmy, ktoré podnikajú hlavne v rámci Ameriky, mali 9. A potom aj keď sa pozrieme na tú geografickú ako keby expozíciu, tak tie informačné technológie, možno aj to je dobré, hej, že ako podnikajú, alebo že až 57% ako jeden z mála sektorov v rámci celého SMPčka majú viac ako polovičku tržieb z oblasti mimo Spojených štátov amerických, takže podnikajú proste celosvetovo, hej, tým, že podnikajú väčšinou na internete, pokiaľ sa nebavíme o nejakom Apple, tak akože aj tie nejaké fyzické bariéry, presne čo sa teraz rieši, nejaké, ja neviem, že cena za prepravu rastie, hej, alebo že sa zasekne loď v Suezkom prieplave, tak to tie firmy proste neriešia, nerobí im to nejaký problém a jednoducho aj to je jeden z tých dôvodov, že prečo tým spoločnostiam sa tak veľmi dobre darí. Oni určitě mají samozřejmě na obzoru spoustu takových rizik. Jo. Mimo tu regulaci, tak asi jedno z dalších je taky to, že oni rozhodně budou platit vyšší daně. Jo. Teďka v těch dalších letech si myslím, že to je už docela jasné. Teď že jo, tak je sedmička, ta minimální korporátní daň, co schválili 15%. A Evropa si chce rozhodně v nějaký kat na těch technologiích vzít. A ona si vezme do budoucna, ale že ty firmy budou platit větší daně, což může snižovat trošku ziskové marže. Ale prostě dokud ten biznis pojede tak, jak pojede, tak to budou všechno podle mě jenom sekundární věci. No. A ty firmy jednoho dne určitě ztratí ten svůj mout. Jo? Otázka je kdy prostě. Jo? Jako, tak si pořád říkám, jak dlouho ještě můžou takhle jak ještě můžou prostě tohleto táhnout. Jo? Ten obrovský růst, který mají. Jo? To je... Myslíte si, že za 10 let třeba jedna z těch velké čtyřky třeba bude pryč? Ono, keď si to tak zoberieš, tak podľa mňa je to veľmi špecifický sektor alebo segment v tom, že akože ja tiež som sa veľmi veľa už v minulosti nad týmto zamýšľal a zatiaľ história ukazuje, že keď niekto príde s niečím ako lepším, s nejakým lepším nápadom, tak tie firmy to aj tak buď kúpia, alebo keď sa tá firma nechce nechať predať, tak to skopírujú. Vieš? Takže to je podľa mňa zase trošku špecifické, že ono, akože nechcem tu veštiť nejakú apokalyptickú budúcnosť, ale ja si fakt myslím, že o 10 rokov, že týchto veľkých, ja neviem, 5-6-7 firiem, hej, ktoré nám tu akože vládnu tých technologických. Takže jednoducho bude tá ich dominancia ešte ako keby viac raz, lebo proste neviem si predstaviť, že by si mal zrazu, že druhý Facebook, hej, nepresunie sa ti tam, ja neviem, 3 miliardy ľudí, alebo nebudeš mať proste druhý Microsoft, že sa prestanú používať, ja neviem, tá Office 365, takže možno tam budú nejakí takí menší hráči, ale akože podľa mňa tie firmy už sú v takých ozrutných ako rozmeroch, že obzvlášť ako keby v týchto nejakých informačných technológiách, tam ako, hej, hlavne Facebook je tým známy, že ako chcem niečo kúpiť, keď sa to nedá kúpiť, tak to proste okopírujem a spustím pod svojím menom a jednoducho takto vyždímam tie ostatné spoločnosti. Takže môj odhad je, že napríklad keď sa pozrieme na tieto firmy, že aký majú podiel na tom celkovom market cap celého indexu, tak akože ja by som dal ruku do ohňa, môžeme dať takú dlhodobú stavku, že o 10 rokov takto, keď sa stretneme 7.6.2031, tak akože ja by som dal ruku do ohňa za to, že akože ten podiel týchto firiem bude ešte väčší. No, ako nabízí sa to, jo? Akorát sa mi tomu moc nechce věřit, ale nabízí se to taky. Já si pořád říkám, že třeba pro ty firmy do budoucna, že by pro ně mohlo být trošku riziko nějaká ta decentralizace, jo? Třeba i pomocí té blockchain technologie a tak dále, víš, že proč by třeba nemohla fungovat nějaká sociální síť, která bude non-profit díky tady tomuhle, jo? Nějaká úplně open source a třeba by, jo, že jo? Nebo nějaký video, nebo nějaká platforma, kde bys mohl, jako třeba YouTube, nahrávat videa, sdílet, prostě sledovat, ale nebyly tam žádné reklamy, protože by byla, a to by byla docela jako dobrá value proposition. Tak ale máš alternativy, už teraz vieš, že například na ten YouTube, ale ano. Akože používá to někdo, používá ano. Něco jiného, okrem YouTube. Ano, oni by museli nabídnout něco mnohem lepšího prostě, aby ty lidi tam přešli, jo, což je, teda nedokážu si moc představit, ale no, to je velká otázka. No. Zatím mě taky nic nenapadá, tak proto zatím ty firmy pořád mám. No. Dobre, tak ideme ďalej. Ideme ďalej. Môžeme. Tuhle sázku bych neprijal, takže môžeme. Dobre. No, ale ešte sa to nezpomene, takže to je jedno.
Já jsem zvědavý, co udělá krypto a co udělá právě technologie blockchainu. Nebavím se o kryptu jako takovým, ale spíš o technologii blockchainu, která umožní spoustu věcí, které doteď možný nebyly. A otázka je, jestli kryptoměny tady budou nebo nebudou. Jo? To je hodně spekulativní a jestli cena Bitcoinu bude někde nebo nebude, ale ta technologie jako taková už tady s náma zůstane. Jo? Což je něco, na co si vsadit můžeme a bude nějak implementovaná pro běžný život, to určitě. Ale jestli Bitcoin bude stát prostě 300 tisíc, 3 miliony nebo 3 koruny, tak to vám nikdo neřekne. Dobre, tak pojdeme na to krypto, lebo ja tu mám ešte nachystané dve veci k akciám, tak ak by som to mohol prebehnúť, tak akože to prebehneme a potom sa môžeme dostať k tomu kryptu. No prvá vec je, čo tu mám, je to spojenie AT&T a Discovery, to ste určite zachytili ešte niekedy v polke minulého mesiaca. Ja to len tak veľmi rýchlo zhrniem, teda pre tých ľudí, ktorí to ešte nepočuli. V polovičke minulého mesiaca sa objavila správa, že AT&T plánuje oddeliť tú svoju mediálnu divíziu Warner Media, myslím, že sa volajú, alebo Time Warner, nie som si teraz istý. No, Warner Media, oni ich kúpili v 2018 za nejakých 85 miliard. Malo by sa to zrealizovať niekedy v tom budúcom roku po odsúhlasení regulátora. A mala by vzniknúť nová spoločnosť, ktorá sa ako keby vznikne z týchto Warner Media, k ním sa pripojí alebo s nimi sa spojí Discovery. Akcionári AT&T budú vlastne 71% akcií novej spoločnosti, zvyšok akcionári Discovery. A v zásade tých informácií tam bolo viac, ale hlavná pointa tohto celého je teda to, že tie firmy sa spájajú kvôli tomu, že vidia, akým spôsobom funguje to streamovanie, že naozaj pribúdajú tam či už Disneyu alebo Netflixu desiatky miliónov nových používateľov a v onom veľa ľudí asi nevie, ale napríklad pod AT&T, čo patrí ten Warner Media, tak pod nich patria napríklad HBO a rôzne iné ako keby filmové štúdia, filmové programy. A keď sa to spojí s tým Discoverym, ten Discovery zase produkuje mimo teda tých samotných dokumentov strašne veľa takého low-costového obsahu, hej, tam patria rozprávky Cartoon Network, Cinemax, CNN, DC Comics, to teraz už hovorím dokopy tie dve spoločnosti, keď sa spoja, čo všetko pod nich patrí. HBO, Animal Planet, tu mám napísaný, samotné Discovery, Cooking Channel, Food Network, Travel Channel, TLC a tak ďalej. To znamená, že to naozaj, ak by to vyšlo, ak by to bolo tak, ako to je, tak uvidíme, ako tá firma bude ocenená. Ale naozaj by to mohlo byť veľmi zaujímavé, že mohol by to byť taký all-in-one, ako keby balíček, že jednoducho, lebo doteraz aj tie streamovacie platformy možno trošku narážali na to, že ako Netflix je primárne akože pre dospelých aj pre seriálových ľudí, Walt Disney možno zase ako keby naopak a toto by mala byť práve taká kombinácia, že bude tam aj kvázi tá kvalitná produkcia, ale bude tam aj taká tá low-costová produkcia, hej, rôzne tie reality show, také tie veci, čo proste vidíme teda, že fičia. A z takého nejakého filozofického hľadiska, akože to spojenie mi dáva zmysel, som veľmi zvedavý na to, že ako to bude doriešené, ako tá firma bude fungovať, hej, akým spôsobom proste uvedie tú svoju ponuku. Ale oni tiež v porovnaní napríklad s Netflixom môžu ťažiť z toho, že ako tie programy, čo som teraz vymenoval, oni fungujú niekoľko desiatok rokov a oni ako náhle to spustia, tak akože budú mať proste tisícky alebo možno stovky tisíc hodín už programu, ktorý hneď ľudia môžu ako keby začať proste spotrebovať alebo konzumovať. Takže podľa mňa ako celkom zaujímavý ďalší hráč na poli toho streamovania. Som naozaj veľmi, veľmi zvedavý, aký tam bude ten pricing, aké tam budú tie ceny, ale podľa mňa ďalšia konkurencia ktorá môže robiť ako trošku vrásky na čele tým zavedeným hráčom. Čo na to hovoríte? Čo od toho očakávate? Čo si o to myslíte? Ja teraz začnu. Mne ten deal príde úplne skvelý. Jo, a já teda si jako tak pohrávám s myšlenkou, že bych tam nějakou pozici výhledově dokonce i dal, protože mě to strašně dává smysl. Navíc to má úplně jako 100% rukopis Johna Melona, což je podle mě největší mediální guru, prostě obrovský respekt vůči němu, prostě ho stavím někam vedle Buffetta. A to je to, on chtěl vždycky. On vždycky, když jsem poslouchal nějaký jeho rozhovor, on je teda minoritní akcionář v Discovery, on tam má nějaký 25%. A on vždycky, když jsem s ním poslouchal nějaký rozhovor, tak třeba když se bavili právě o to AT&T a Time Warner, tak v podstatě říkal, že AT&T je tak jako ve slepé ulice právě proto, že prostě HBO, což je to hlavní, proč o co tam jde v té akvizici, tak HBO prostě nemá ten globální reach, jo? Že oni jsou v Americe, ale oni nejsou moc mimo a to je jejich největší nevýhoda proti třeba Netflixu a Disney. Jo. A teď
díky tomu spojení by v podstatě díky tomu, že Discovery je v podstatě ve všech zemích a tam asi bude ta synergie fakt jako velká, nebude těžké ji tam nějakým způsobem nastavit. Tak teď a teď a hlavně oni budou ochotní investovat, protože AT&T prostě nebylo. Oni byli rozkročení mezi tím telekomunikacemi a mezi tím médiami a prostě měli obrovský objem dluhu. Se podíváš, AT&T je nejvíc zadlužená společnost na světě, oni měli nějakých 200 miliard mají dlh. Jinak část toho dlhu nějakých 40 miliard budu presúvať aj na tu novou firmu. Ano. Takže prostě AT&T byla v kleštích a ta akvizice teď se zpětně fakt, a ono to říkalo hodně lidí i předtím, že ta akvizice probíhala. Ona teď se ukazuje, že fakt jako byla úplný nonsens. Jo? Ale docela dobře se jim z toho podařilo vybruslit. Jo? A, takže jako za mě ten deal vypadá fakt hodně zajímavě. A já si teď jenom říkám, největší riziko pro to spojení, které se teda budou jmenovat Warner Media Discovery originálně, tak největší riziko samozřejmě bude ten dluh ufinancovat. Jo? Vem si, že oni převádí 41 miliard nebo 42, teďka mají nějakých 15 miliard, jo? Ještě třeba něco budou ti zainvestovat, tak se dostáváme třeba na nějakých 60 miliard. A ještě Discovery tam bude presovat, myslím, 15 miliard, takže ta no, firma jakože vznikne a mala by mít nějakých 60 miliard. No. Přesně tak, jo. Teďka samozřejmě se zvýší ten net income nebo ta EBITDA, tak řekněme, já nevím, já mám pocit, že ten net income z toho Warner Media má být nějaký 8 miliard, takže řekněme nějaký 10 miliard, tak by to mohlo být třeba nějaký šestinásobek net income, jo. Jako není to málo, ale jako dá se to asi nějak ustát. A ten koncept taky se mi strašně líbí, jo? Že máš na jednu stranu ty blockbustery, že Warner Media má licence na nějaké ty supermany, já nevím co, James Bonda, mám pocit, prostě nějaký James, fakt jako... James Bonda má MGM, jich zase Amazon kupuje, oni mají například tak, Harry. Ano, to se popletl, jo, to má Amazon. Každopádně mají tam ty možnost udělat nějaký fakt blockbuster a prodat to přes tu síť, tak jak to třeba plánuje Disney, jo. Což třeba Netflix nemá, jo. Do toho mají právě ty HBO seriály, do kterých můžou hodně zainvestovat, což je ta verze toho Netflixu. A do toho právě mají ty spoustu stanic pro ty ženské, pro ty děti a tak dále. Oni mají to Oprah Winfrey, mám pocit ještě, jo. Takže fakt jako velice zajímavý mix a podle mě to bude lepší než Disney, jo. A chcú míňať viac peňazí na obsah. Ja som niekde čítal v rámci tých prvotných informácií, že okolo 20 miliard ročne, hej, chcú míňať na to. Takže ono to nebude asi fungovať tak, že jednoducho dáme tam, čo máme, ale naozaj sa tvária, že ako chcú byť asi najväčšia streamovacia platforma. Takže a uvidíme. No, ono to fakt môže fungovať. Jo? A ja si akorát říkám, kdy do toho vstoupiť. Ja si osobne myslím, že bude strašně, že bude docela, že teoreticky může být docela zajímavá příležitost do toho vstoupit v době, kdy proběhne ten spin-off toho Warner Media, jo? Protože dost často se stává, že akcionáři AT&T, to jsou všechno takový dinosauři, oni jedou hlavně na ty dividendy. A dokážu si představit, že se budou zbavovat těch akcí, když proběhne ten spin-off a že tam může být docela pěkný jaký prodejní tlak na těch Warner Media. A že tam, ještě předtím, než se spojí s tou Discovery, že tam může být nějaká pěkná jako valuace toho spin-offu, jo. Takže jako dívám se na to, líbí se mi to, myslím si, že do budoucna bych tam nějakou pozici dát mohl. Ona i ta Discovery se neprodává za nějak, bůh ví, jak vysokou cenu, jestli vezmeš, oni mají valuaci 22 miliard a v podstatě ten desetinásobek free cash flow, to je docela v pohodě, už teď. Takže jako tohle je a fakt ještě... hodně zajímavé. Ešte jedna maličká poznámka k tomu, ja som si to nikdy neuvedomil, ale niekde som to čítal alebo počul v nejakom podcaste, že ono a jedna ako keby z najväčších takých nevýhod Netflixu mimo teda Spojených štátov amerických alebo nejakých celkovo veľkých krajín bola tá, že Netflix ako keby nemá ešte väčšinu tej tvorby ani zďaleka predabovanú, ani nemá tie titulky. A napríklad toto môže byť veľmi veľká výhoda týchto programov tým, že akože oni fungujú, si zoberajú u nás na Slovensku v Česku dlhé desiatky rokov, že oni už tú knižnicu môžu mať ako keby normálne predabovanú alebo minimálne titulky, hej, že drvujú väčšinu z tých vecí, čo vypustia, už jednoducho majú lokalizovanú podľa tých daných krajín. A toto je podľa mňa hlavne pre nejakých, ja neviem, možno trochu starších ľudí alebo tak, alebo doteraz bol nejaký taký problém, že možno niekto by si aj dal ten Netflix, ale jednoducho je tam tá jazyková bariéra. Takže ono sa to nezdá, ale podľa mňa, akože aj napríklad možno pre tie deti, aj nejaké tie rozprávky, aj jednoducho pre všetkých ľudí, nie každý vie po anglicky, alebo nie každý vie po anglicky na takej úrovni, aby si trúfal pozerať tie seriály a filmy. A toto by mal mať, toto by mal
mala mať tá nová spoločnosť tiež teoreticky vyriešené. Hej, neviem, ako to tam funguje s nejakými licenciami, ale tak predpokladám, že asi to budú môcť aj v tých nejakých lokálnych jazykoch hneď zverejňovať, čo je podľa mňa úplne ako veľmi veľká výhoda oproti tým ostatným streamovacím platformám, ktoré len teraz začínajú. A oni mají ještě spoustu sportu, oni mám pocit vlastně Eurosport, golfy mají a tady tohle, že tam se dá strašně lehko jako rozrůstat. Fakt se mi to jako velice líbí, no, ten nápad. Hlavně to, že to zatím stojí Melon, že to posvětil, že prostě to jsou jeho lidi, ten Zaslav z Discovery, to je velice schopný CEO, ten vlastně povede celý ten nový subjekt, takže jako jo, no, to je fakt zajímavá věc a tak kolem toho kroužím, no. Jak nespěchám, ale by se mi líbila nějaká pozice do budoucna, možná kdyby to ještě trošku. Uvidíme, jak se to bude vyvíjet, budu to sledovat. No. Vypadá to, že ti regulátoři to taky asi posvětí, když posvětili ten Time Warner, tak tohle by neměl být problém. Takže. No, zajímavý, no. Extrémně zajímavý by to být mohlo. S tím určitě souhlasím, něco po vás přidat novýho je asi extra těžký, ale my jsme se bavili ještě o potenciálním vstupu do té pozice, protože teďka Discovery má 3 druhy akcí. Oni mají akcie s 10 hlasovacími právy, s 1 hlasovacím právem a bez hlasovacích práv, pokud se nepletu. A není to ještě tím způsobem, že se budou tyhle ty akcie měnit potom za ty nové akcie? Jestli tohle by třeba nebyl zajímavý vstup podle vás do toho nového biznisu? Tak jako já osobně, kdybych kupoval Discovery, tak určitě budu kupovat tu nejlevnější, to jsou ty bez těch hlasovacích práv. To jsou Téčka, myslím. To jsou ty disk, to je? Jo, to jsou ty Cčka a ty jsou nejlevnější. Který nemají hlasovací právo, takže tam to dává největší smysl, protože každý hlasovací práva, co jsem koukal, tak zvyšovaly hodnotu té akcie. A my jsme se bavili o tom, že ty akcie, které měly 10 hlasovacích práv, tak byly neskutečně vysoko. A že bychom právě uzavírali spread mezi Bčkem a Ačkem. A pak jsme, když jsme na to koukali, tak jsme přišli na to, že na tom Ačku je prostě obrovský interes, že tam by se platily neskuteční peníze za shortování ty akcie, takže by tam, myslím, bylo 150%, což jsme jako v životě neviděli. Hele, Tome, což tohle znamená, že no, dopověz to. Že ten deal by musel nastat extrémně rychle, by se vám museli ty ceny dostat k sobě, aby proběh ten deal třeba do 3/4 roku, protože jinak byste byli v mínusu už jenom na tom samotném zapůjčení akcí, což jako pro srovnání, ani když jste shortovali, já nevím, ty nejšortovanější akcie z Wall Street Bets, tak v tu chvíli tam bylo nějakých 30%, 30-35% a tady je 150%, takže to je úplně jako někde jinde. Tohle jsi viděl, Tome, ten spread mezi tím disk A a disk B akciema? Viděl jsem to, ale úplně nějako blížšie jsem potom nepatral, jen jsem věděl, že ten Melon má veľa tých akcií, tých kvázi drahších, no. Ale prečo ten spread se tam až tak natiahol, akože neviem. Nepozeral jsem to, ale viděl jsem to. Tohle je úplně brutálně zajímavé, jo, protože tam prostě není absolutně skoro žádný důvod k tomu, aby tam ten spread byl tak vysoký. A on prosím tě ještě nehovoril, že nějako se chce vzdávat těch hlasovacích práv? Ano, on, že už to nemá absolutně potom žádný smysl. To nemá vůbec žádný důvod, protože oni, jenom on a ten druhý minoritní akcionář mají přes 50%, plus ještě board teda, takže ten deal je v podstatě hotový. Jo? Takže tam není nějak důvod akumulovat ty akcie s těmi 10 hlasy. A ty akcie se budou vyměňovat jedna k jedné. Jo, to znamená, je úplně jedno, jestli držíš disk B, nebo držíš disk A. Disk A je to nebo C, nebo bez hlasovacího. Protože ty za každou tu jednu akci dostaneš nějaký poměr stejný prostě toho nového AT&T and Discovery. Jo. Takže oni v podstatě nemají vůbec žádnou výhodu ve vztahu k tomu dealu. Mají výhodu v tom hlasování, že v podstatě ten deal už je víceméně z té strany akcionářů jako hotovou záležitostí. A přesto je tam. No dobré, a nemůže se tam ještě dovtedy o něčem podstatném hlasovat? Hele, já si to moc nedokážu představit, protože Malon, ten druhý největší akcionář a board mají většinu a ti to všichni podporujou. Jo? Takže tam jediný podle mého názoru důvod, proč je tam tak obrovský spread, je ten, že tam je strašně malá likvidita u těch béčkových akcí. Jo? Prostě strašně málo akcí na ten short a právě jak říkal Martin, já jsem se díval, jaký jsou ty fíčka za ty shorty těch béčkových akcí a to fíčko je 150% ročně. Takže kdyby si chtěl půjčit béčkovou akci a shortnout ty, tak platí 150% jako ročně za to půjčení. Což je samozřejmě průšvih, protože on se ten spread asi jednou narovná, ale pokud by se narovnával dlouhou dobu, tak ty na to může být ve ztrátě. Takže to je možná, to já si to vysvětluji jako jediný důvod, proč se těm akcím nechce úplně dolů, protože jich je málo k tomu shortování, nikdo to shortovat nechce, protože je tam obrovský ten výnos. Ale jako tohle je fakt hrozně zvláštní situace, která se tam odehrála na těch akcích a já osobně si to nedokážu nějak vysvětlit. Jo.
Kolko tam je ročně? 150%? 150% zapůjčování těch bečkových akcí. Když jsem se já naposledíval, nějak dva pár týdnů zpátky. To je nesmírčí. Já si bych musel nastat třeba do půl roku. Co říkáš? Že si jich pár koupím a za 120% ročně vám jich požičím, dobré? No právě, to bys klidně na tom mohl vydělat, i kdyby ta akcie se dostala zpátky, ten spread se zavřel, tak ty může být přes to plusu. Takže ty akcie, říkám, je strašně mal na trhu jiných, ten zájem prostě o něj by byl asi největší. Já jsem v životě jsem neviděl takhle velký fíčko našeho akcie jako právě u to Discovery. No, jsme odbočili trošku, ale jako souhlas s tím, že já většinou ty díly mě moc nezajímá, ale tenhle mi přijde jako fakt strašně zajímavý, takže ten plán je takový, že by se to mohlo uzavřít do poloviny příštího roku, mám pocit, tak určitě jedna z věcí, kterou se vyplatí sledovat, si myslím. No. Tak, někdy v polovičke budúceho roka. Dobré. A úplně poslednou věc, čo mám k akciám a potom můžeme prejsť na to krypto, bolo, opäť boli nejaké zmeny drobné v portfóliu Warrena Buffetta, toto myslím, že by malo byť ono. Neviem, toto ste nejako bližšie, podrobnejšie pozerali, akože tam je asi najzaujímavejšie to, ako nie tie samotné pozície, ale že zase s tou kopou peňazí mimo nejakých buybackov nič nejaké veľké nerobil, ako tuto zbavoval sa nejakých proste spoločností, ako nebolo tam asi nič nejaké konkrétne. Celkom zaujímavé, že už druhý alebo tretí kvartál, že pridával akcie Verizonu, akože zo pár percent, ale celkovo akože v rámci toho jeho portfólia to sú úplne minimálne pozície. Myslím, že minulý kvartál kupoval ešte T-Mobile, takže vyzerá, že asi z nejakého dôvodu verí tomu telekomunikačnému sektoru a ešte myslím, že aj sa tu zbavoval celkovo už potom nejakých, áno, Wells Fargo. Oni myslím, že dokonca teraz aj vyhlásili niečo, že budú veľmi výrazne redukovať alebo obmedzovať dividendu, takže vyzerá, že no tak je to dlhodobo asi najproblémovejšia banka. Tak tomuto, či ste zachytili nejaké zaujímavé info, niečo, čo možno mne ušlo, lebo ja som videl len tabulku, ale žiadne nejaké ako zaujímavejšie veci som k tomu nevidel, nemal. No ten Chevron, jednoznačne. To je proste úplný úlet, ja nechápu, protože když se podíváš, on to kupoval snad nějak předchozí kvartál, jo? A pak hnedka další kvartál prodal polovinu té pozice, jo? Takže v podstatě... Ale tak on mal viac takých, no, ten poslední rok nějakých takých zaujímavějších transakcí, takže tiež nevím, že či ten Chevron, lebo naposledy, pamätáš si, čo bol ten ich shareholder meeting, tak on povedal, že on sa zbavoval niektorých napríklad aerolínií, že hlavne z toho dôvodu, lebo by vedel, že kebyže sa ich nezbaví, tak proste ich musí zadotovať on a takýmto spôsobom ich zadotuje ako keby štát, hej, že možno aj tu bude niečo také, že čo na prvý pohľad nedáva zmysel, ale možno, ja neviem, budúci rok nám o tom povie viac, že prečo to spravil. Ako ja bych chápal tie aerolinky, to mi dávalo perfektný smysl, protože prostě přišla pandemie a prodáváme, jo. Ale když se podíváš na ten Chevron, kde jsou Berkshire, vidíš, že tady někde, jsem tady viděl, už mi zmizeli, a tady jsou. Tak, čekej, a já tady ještě nemám ten, oni tu pozici, jo, oni ji tam otevřeli tady, to bylo čtvrtý kvartál 2020 a kvartál na to v podstatě o polovinu snížili. Jo? A já bych chápal aerolinky. Jo? Ale tady jasně, jo? Tak oni to řekněme, že to otevírali za nějakou cenu, ten čtvrtý kvartál mohl být ten Chevron nějakých třeba $80 a zavírali to třeba na nějakých 106. Takže podle mě to byl prostě čistě trade jenom. Jo? Asi na to měli pěkný zisk. Jenom mi to teda strašně nesedí k ním, jo? Protože tam se nezměnilo kromě té ceny v podstatě vůbec nic v tom ropném odvětví. Jo? No tak ale okrem Buffetta, vieš, to mohl být někdo jiný, rovnako jako s tím Amazonem, rovnako jako ten Barry Gold, takže možno nějaký manažer, hej, jakože nechcem povedať, že Buffett o tom nevěděl, ale jednoducho nějaký manažer si spravil asi nějaký krátkodobější trade. Jenom mi to prostě nesedí k tomu jejich rukopisu, jo? I ten Barry, jak říkáš, taky, nebo taky zvláštní trade, jo? Ale tak oni mají tolik prachu, že prostě potřebují to nějak asi točit, nebo nevím, ale to mě docela překvapilo, musím říct, no, jako ten Chevron. Jinak co to tam ukazoval, tak víceméně nic úplně dalšího jsem tam nenašel, jako zajímavého. Teďka fakt jako nějak akumulujou v těch telekomunikacích, no. Dobre, no tak tým akciám všetko, tak poďme pozrieť na to krypto, to bola celkom divočina, platformu máme tuto. My když jsme měli posledně ten webinář, tak to krypto už korigovalo, nebo ještě ne, to bylo těch 50? Ještě myslím, nie, to bylo, no pamätám si, že jsme ho mali 34., takže můžeme pozrieť, to bylo takto nějako. No, tak trošku, jakože po této korekci jsme byli.
Ale odtedy, keď pozrieš dole, no, tak akože bolo to nejakých koľko, 30-40%. No ono sa tam celé začalo s tým Maskom, ináč to bol dôvod, ktorý som akože, jasné, že to asi každý zachytil, že Mask sa pustil do tej ekologickej stránky toho krypta, ale čo mňa zaujalo, bolo to, že ja som už si nepamätám, že či to bolo deň predtým, alebo deň potom, niekde som čítal, že vraj Reuters z nejakých zdrojov ako keby zistili, že v rámci Spojených štátov amerických, že sa majú rozdávať alebo prerozdeľovať ďalšie nejaké peniaze, nejaké stimuly pre nejaké spoločnosti, ktoré sú zamerané na nejaké ekologické veci, nejaké elektromobily, obnoviteľnú energiu a podobne. A podľa Reuters, ako keby Maskovi by mal niekto z tej Bidenovej administratívy ako keby naznačiť, že OK, že keď sa chceš vôbec uchádzať o tie nejaké ako mnoho biliónové proste balíčky alebo nejaké, ja neviem, desiatky, stovky miliard, tak akože mal by si verejne prestať ako keby to krypto nejakým spôsobom propagovať. A deň na to vyšla proste taká správa, že naozaj, že ten Musk sa pustil do tej ekologickej stránky toho Bitcoinu a to je akože, celkom by mi to dávalo zmysel takto, keď som sa na to pozrel, alebo keď som to počul, lebo samozrejme, hej, Musk akože nech je, aký je, ale hlúpy jednoznačne nie je a určite neprišiel zo dňa na deň na to, že na ťaženie Bitcoinu sa spotrebuje nejaká elektrina. Takže toto bol taká ďalšia časť do tej skladačky, čo akože som nad tým začal rozmýšľať, že celkom by to dávalo zmysel, že jednoducho tie vlády, hlavne teda tá Amerika, asi úplne nechce, aby proste to krypto bolo jednak aj z tých ekologických dôvodov nejakým spôsobom takto tlačené, ale hlavne aj z dôvodov proste kontroly nad tými peniazmi, hej, že jednoducho chceli im spraviť nejakú antireklamu, tak možno si niekto zavolal Maska, že OK, dostaneš peniaze, ale jednoducho musíš prestať toto robiť, hej, a deň na to proste vyšla táto informácia. A druhá vec, ktorú som ešte niekde čítal priamo na Bloombergu, myslím, že bola, že priamo aj teda v Tesle by mali mať nejaké tie norské fondy, hej, štátne investičné nejaký podiel. A tiež akože Musk sa možno v konečnom dôsledku musí zodpovedať nejakým spôsobom tým akcionárom a že aj nejaké tie severské fondy, ktoré sa tvária, že ako sme tiež veľmi ekologicky, takže tiež mu malo byť dlhodobejšie ako keby naznačované, že ako mal by si sa trošku ukludniť ako keby s tým kryptom. Takže preto potom aj tie jeho vyjadrenia podľa mňa boli takéto a boli trošičku také neohrabané, také zmetočné, že na jednej strane za Teslu hovoril, že nie, Bitcoin je špinavý, ale potom súkromne, keď sa ho pýtali, tak povedal, že stále držím Bitcoin a stále si myslím, že je to super. Takže toto podľa mňa boli také informácie, že ja som to úplne náhodou niekde našiel nejaký malý článok, ale že vôbec sa o tom nepísalo. Tak neviem, zachytili ste niečo k tomuto? Lebo akože celkom by mi to zapadalo do toho celého, čo sa dialo s tým kryptom. Ja to slyším poprvé o tebe a mne to dáva taký perfektný smysl, pretože ono fakt jako nedávalo smysl. To, co on řekl, že najednou jakoby si uvedomil teda, že ty bitcoiny prostě žerou elektřinu a ty to nebudeme propagovat. Takže tohle, o čem mluvíš, to jako mi úplně rezonuje, ale neslyšel jsem o tom a jenom jako s kama to máš, co to bylo za zdroj, nebo můžeš to nějak trošku rozvést ještě? Já jsem to někde jsem to čítal, nevím, či jsem viděl nějaký screen někde na Twitteri, ale jako keby Reuters o tom písal, hej, že podle nějakých zdrojů Reuters, můžem to potom pozrieť, jaké to najde, můžem to hodit aj pod webinár, pod YouTube, jo. Ak sa k tomu dopracujem, ale někde 100% jsem to akože viděl, že a nebyl to nějaký taký zdroj, že jedna paní povedala, ale jako jo. Bol to Reuters, Bloomberg alebo něco v tomto smysle. Hele, zkus to určitě dohledat. Pošli mi to, že mě to taky zajímá, já to hodím pod to video, ať si to můžou lidi taky přečíst, protože tohle prostě dává smysl. Jo? A celá ta komunikace předtím, než jsem se já o tomhle tom dozvěděl, fakt byla zvláštní, jo? Protože jako proč teď najednou probali, to všichni ví, jako, jo? Že jako Bitcoin a krypto jako, energeticky jako extrémně náročné. Jo? Takže tohle by docela šlo. No? Ale jako samozřejmě něco to vypovídá o tom kryptu, když na základě jednoho, dvou tweetů od Muska ti skončí vlastně ten bull market. Jo? Vypovídá to o tom, to, že prostě je to se drahé. Je tam spousta lidí, kteří jsou tam jenom pro nějaký rychlý peníze. Jo? A je dobrý, že se to trošku setřáslo, tady tyhle ty lidi. Ale pořád mám pocit, že na tom trhu je spousta spekulativního kapitálu i přes tu korekci. A pořád mám pocit, že kdyby teď se začaly nějakým způsobem zvyšovat sazby na tom trhu a ty tady začaly padat, takže by to sneslo i to, že by to odneslo i to krypto. Jo? Já si myslím, že jo, a tak, jak teď vidíme na těch všech meme stocích a tak dále, kolik je toho spekulativního kapitálu, myslím si, že pořád to je i v tom kryptu. Jo? Takže já jsem byl tak trošku já jsem to teda nestihl úplně, ten nedělní výplach, co tam byl na tom kryptu. A každopádně
kdyby se to vrátilo zpátky na těch 30, a hlavně to Ethereum, tam na těch 17, nebo to bylo, tak tam jako bych byl v pokušení začít trošičku do té pozice naskakovat, i když ne nějak moc znova, ale připadala mi to jako 50% korekce jako docela pěkný dip, jo, na kryptu. Jo. Ale pak to rychle se vrátilo zpátky, ale myslím si, že klidně bychom se tam ještě mohli podívat, jako proč ne, kdyby se sešlo pár faktorů i třeba z toho globálního makra, tak si dokážu představit, že to krypto bude reagovat ještě další korekcí, takže uvidíme. No. Ako celkovo preto krypto by bolo asi najlepšie, keby Musk úplne zmizol z toho trhu a myslím, že aj nejaké 2-3 dní dozadu, že niečo tweetoval, nejaké zlomené srdce tam dal v súvislosti s nejakým bitcoinom a vtedy už myslím, že to krypto už skoro vôbec nereagovalo, tak možno, že už sa to ako keby vyčistilo od tých nejakých maskových followerov a možno, že naozaj na tom krypte už ostali teraz len ľudia, ktorí reálne akože to chcú držať dlhodobo a nie na základe toho, čo proste Musk povie alebo napíše. Ale musím se zeptám spíš úplně obráceně. Nepřisuzuje mu náhodou jako spousta lidí mnohem větší roli, než ve skutečnosti má? Určitě. Jo, že jestli se nehledá, jestli nenastala ta korekce a pak se to nehledá retrospektivně, co tu korekci mohlo spustit. Protože já popravdě jeho Twitter sleduju, jo, takže mám na něm follow a koukám na ty tweety a většina těch tweetů mě vůbec nedává smysl. A spíš, jestli v některém tom tweetu prostě člověk si nenajde něco, co by mu zrovna sedělo, jo, třeba diamant a ručičky nebo zlomený srdce a Bitcoin, který postuje, ale těch tweetů je opravdu neskutečné množství. Jo, a jeden z nich byl třeba, jestli by lidi byli pro, aby Tesla přijímala Dogecoiny. Takže ono, některý mají prostě větší dopad, některý mají menší dopad, ale není ten větší dopad právě třeba, jako hypoteticky způsobený tím, že lidi mu přisuzují mnohem větší váhu než těm ostatním tweetům. No, tak určitě, ty tweety jsou v podstatě šum, jo? To je až jako úplně debilní, že jsou také věci, prostě bavíme, jo. Ale ten trh to asi ovlivňuje. Ovlivňuje to, protože ten trh je strašně přefouknutý a v momentě, kdy máš hodně přefouknutý trh, tak v podstatě cokoliv tě ovlivňuje. Vlastně ten trh. No jasně, mě to dává potom extrémní smysl, jo, protože něco rozpoutá ten první propad a ostatní už se nabalujou na ten propad, protože když v tom máte peníze, dali jste jich tam třeba víc, než byste chtěli, jo, nebo máte nějakou půjčku, kterou jste dali prostě do Bitcoinu, takhle podobně, že to vyroste, tak všude jsme byli předtím masírovaný, půjde to nahoru, jo, korekce je možná, ale vidíme hladiny 300 tisíc a 400 tisíc a nevím, Goldman Sachs, ne, vydali nějaký target, kam by se krypto mělo dostat a taky to bylo výrazně nad. Já si teďka nevybavuju, ale tyhle ty zprávy přicházejí ze spousty bank, jo, a lidi tím začínali být masírovaný a čím víc tě někdo masíruje tím, že to půjde nahoru, tak ty jsi ochotnej to nakoupit i třeba na těch současných úrovních za víc, než bys do toho normálně dal. Jo, tady máme Ethereum, který se dostalo někam na 4200. Změř to prosím tě, jak velká tam je korekce od toho high na těch 1750, kam až se to dostalo. Tohle myslíš? 60%? No, tak si vem 60%. A my jsme se předtím bavili, že korekce o 60% už je jako max, protože se do toho zapojily ty instituce, a že ty instituce už by to nenechaly prostě tak padnout ten trh a takový spekulace. Už jsem slýchal jako argument pro to, proč to nepadne, tak tohle podle mě úplně není validní. A myslím si, že ta instituce bude jedna z prvních, která se bude snažit zachránit ve chvíli, kdy přicházíš prostě o 60% svý investice, jo, tak málo z nich bude dokupovat. A když by taková situace se opakovala, tak já si neumím představit, že by někdo ještě jako dokupoval, jo, nějaký ty MicroStrategy takhle, že by do toho šli a že by to potom chtěli v té rozvaze držet, protože v tu chvíli už z toho jejich klasického biznisu, který dělají, tak oni budou spíš jako tradingová společnost, že vlastně nakupování Bitcoinu a různých kryptoměn, tak z nich bude dělat čistě spekulativní obchodníky spíš než ten jejich core business. Čeho bych se trošku bál, protože potom budeš nakupovat tu akci, když krypto se může propadnout o 60% a oni na tom spálí třeba většinu zisku za pár let. My jsme se bavili o tom, že Vistra spálila jednoroční profity na té extrémní situaci, která byla. Vistra je teda elektrárna. A jak je za to trh potrestal? Jo, tak když si vezmu, tak tady se ten scénář může relativně opakovat. Protože pořád se můžeme propadnout, i když si to lidi nepřiznávají, tak i teď se můžeme propadnout prostě o dalších 50%. Jo? To přijít může úplně v klidu. Nehledě na to, že spousta lidí kouká na ten prostor nahoru, tak je potřeba vždycky, když jdete do obchodu, tak koukat nejdřív na ten prostor dolů, kam až to může spadnout, protože to je to, co skutečně riskujete a musíte s tím být v klidu ve chvíli, když to tam spadne. Stejně je to vtipný, ne? Že jako řekli si 60%, že to už je i na krypto docela pěkný dip, jo? Ale si vím, že vlastně jsme jenom víceméně zmazali to, co jsme nabrali v tom dubnu, jo, v dubnu květnu. Jo.
podstatě, kdyby tady ta rally tam vůbec nebyla, jo, a my jsme šli do strany, tak my jsme si pořád říkali, že je to strašně drahé a že může přijít nějaká 50% korekce, víš, jakože, jak to prostě občas, právě, protože to občas zkresluje, protože prostě, ono je to pořád drahé. A navíc, jak to budeš hodnotit, jakou to má hodnotu? Jako no právě, si to je investice, to je jako... Já to hodnotím, jako jestli to je drahé nebo levné, právě podle toho, jako, jaký ten sentiment na tom trhu pořád panuje. Já si myslím, že pořád ten trh je strašně, strašně moc sebevědomý. Jo? Že pořád vidím na Twitteru ty lidi, na YouTube videa, pořád se to řeší, všichni to pořeší, to tak jako připomíná ten 2017 trošku. Jo? Teda tam, to si myslím, že byl ještě větší úlet. Jo? Ale víš, jakože spousta lidí si myslí, že jsou tam strašně lehké peníze. A dokud tohle to nevyšumí, prostě tak pořád mi to přijde, že tam rozhodně jaký jako pěkný prostor ke korekci pořád je. Mm-hmm. Jaký nejzajímavější podcast si slyšel teďka na krypto v poslední době? Já krypto podcast skoro vůbec neposlouchám, jako musím říct, jo, mě to nebaví. Skoro nic, já fakt jako, já to sleduju ten space, ale mě nebaví jít až tak do hloubky té technologie. Jo? Navíc je tam spousta dalších nových věcí, které vznikají a tak dále, takže já tak jako sleduju spíše zpovzdálí. Mě spíš zajímá ten sentiment na tom trhu jako takovém. Jo? A pořád si myslím, že krypto je skvělé a pořád si myslím, že to je budoucnost. Jako ta technologie mě velice zajímá. Jo? Jenom prostě, co jsem tak sledoval, tak spíš, jako, když jsem se zajímal víc trošku tak o nějaké jako věci, tak jako hlavně ty stablecoiny a Uniswap, to jsou témata, které mě docela zajímají. Ale že by šel nějak dál, nějaký další krypto a tak dále. Já mám pocit, že už všechno bylo řečeno stokrát, prostě se tady strašně opakujou, prostě jo. Presně tak, jako hovoríš, jakože podle mě celkový problém toho krypta a těch podcastov a různých YouTubeových kanálů, které jsou zamerané na to krypto, je, že každý den vychádzají prostě nějaké nové části, hej, polhodinová analýza, polhodinový rozbor a nevím čo všetko, ale na tom krypte až toľko tých podstatných vecí sa nedieje. Hej, podle mě oveľa podstatnější jako nějaký každodenný výhľad na krypto a nějaké detaily sú prostě nějaké informácie typu, já jsem například zachytil, my keď sme robili to krypto povídanie o trzích možno nejaký mesiac a pol dozadu, tam sme sa bavili, že niektoré tie veľké banky, že Morgan Stanley bola prvá, ktorá povedala, že chce sprístupniť to krypto alebo nejaké tie bitcoinové fondy tým svojim väčším klientom. A pár dní na to ja som čítal, že napríklad aj JP Morgan, hej, že plánuje niečo takéto spraviť, že jednoducho toto sú podľa mňa oveľa podstatnejšie informácie ako to, čo veľakrát býva riešené v tých podcastoch, hej, v tých všelijakých ako keby YouTube-och. Ja som tiež dal tomu šancu, že ako chcel som si niečo že napočúvať, vyskúšať, ale tiež ako môj názor na to celé je veľmi podobný, ako hovorí Jarda, že tam je strašne veľa takého šumu, takých nepodstatných informácií. A mne by stačil, keby niekto spravil dobrý podcast na krypto, že raz mesačne, ako my robíme povídanie o trzích. Tým som samozrejme nechcel naznačiť, že akože viete, čo myslím, ale ako keby, že menej tých informácií a kvalitnejšie. Hej. A zatiaľ také niečo som úplne asi nenašiel. A ono se fakt jako nic moc neděje. On možná i ten jednou za měsíce možná moc, jako jo, protože... No já s váma musím nesouhlasit, protože ty projekty, co teďka vznikají, tak do jistý míry jako hodně kopírujou klasický trh. Jo, to znamená, že vznikají nový kryptoměny, nový projekty, který prostě, protože stablecoiny a to, že můžete poskytnout likviditu a dostanete za to nějaký interest rate, bych tomu řekl, že dostanete prostě nějaký coiny navíc, když je tam uzamknete na určitou dobu, tak ono to otvírá úplně nový prostor pro všechny možný prostě ty finanční aktiva, které se běžně používají, tak se převádějí teďka do toho kryptosvěta, aby to tam fungovalo. Takže z tohohle pohledu už začíná být jako hodně těžký to sledovat. Jo, a když si v tom člověk potom udělá jasno, tak třeba vzniknul zajímavý projekt, který mě zaujal teďka v poslední době, Barnbridge, jo, který, jejich zkrátka je Bond. No. A prostě už to funguje úplně jiným způsobem, jo? Už se to dává dohromady a spíš to připomíná nějaký, jako jsou mortgage-based securities, tak vy vlastně děláte to samý, protože máte určitý prostě coiny, které se někam zamknou, vy poskytujete likviditu, z toho máte nějaký výnos a když to chcete nějakým způsobem omezit nebo změnit, tak prostě můžete to dělat. A nebo NFT, jo? Který taky teďka hodně přebírali to slovo, tak myslím si, že z toho vzniknou nějaký zajímavý věci. Každopádně to odhadnout, co z toho úspěšný bude a co z toho úspěšný nebude, je neskutečně těžký, protože je to tisíce nových projektů, kde ale spousta z nich běží na Ethereum. A pokud jste zaznamenali, tak Ethereum plánuje přejít na Ethereum 2.0, který by mělo vyřešit Proof of Work. Co si o tom myslíte?
Ale to je všechno znám, jo. Ethereum 2 super. Decentralizované burzy super, super. Yield farming je taky super. Tady tyhle ty úvěry taky fajn. To jsou všechno fajn věci, znám, už je to relativně dlouho, jo. Takže jo, tam se v tom space pořád něco děje, to je skvělé a bublá to tam a vzniká tam spousta nových věcí, kryptoměn, nových projektů, něco se určitě chytne, jo. Takže tohle je fajn, akorát se mi to prostě nebaví sledovat, protože těch věcí tak strašně moc. Já si radši počkám půl roku, jo, stejně s tím Uniswapem. Já jsem Uniswap začal registrovat až, já nevím, prostě začátkem letošního roku možná. Když už tam fakt byly nějaké výsledky a fakt si řekl, jo, tohle vlastně dává perfektní smysl. Stablecoiny to sami, jo. Takže já jsem ohledně toho velice pozitivní, jenom říkám, že je to úplně nebaví moc sledovat. No. Jarda je value investor aj v oblasti krypta, že potřebuje najskôr nějaký výsledok a až potom se do toho pustí. V podstatě asi máš pravdu, jo. Asi máš pravdu. Už... Ta doba, kdy jsem byl ochotný hledat nějaké menší projekty, které se můžou chytnout, ta už je dávno pryč, protože to je fakt tak strašně moc, že mě víc baví. Skončila vtedy, když si prvýkrát dluhopisy nakoupil americké. Jo, něco takového možná. Takže jo, já jim strašně fandím, přijde mi to jako skvělý ten celý ten prostor, jenom ty jsi teďka mluvil o těch NFTčkách, to je pro mě jako jenom potvrzení toho, jaký úlet trošku na tom, v tom kryptosvětě je. Jo? A já si myslím, že některé ty NFTčka jsou úplně, úplně mimo. Prostě, jo? A co se tam děje a kolik lidí se kolem toho točí a jak to vypadá, jak jsou to strašně snadné peníze, jo? Že to mi pořád něco říká o tom, že ten trh je trošku přefouknutý. No. Ale ještě k tým NFTčkám, to jsme se aj naposledy bavili, že se predává nějaké umění za ťažké peniaze, tak já jsem včera čítal nějaký článok, který to povýšil na ještě vyšší úroveň, že nemá to sice nic s NFTčkami, to ale že nějaký umělec za několik desiatok tisíc dolarů predal neviditelnou sochu, takže no. Myslím si, že NFTčka v tomto kontexte jsou ještě úplně v pohodě, úplně konzervativné. To jsem viděl taky, to bylo skvělé. Neviditelnou ještě... sochu? Ešte tam máš aj inštruktáž, že ten podstavec, že mu musíš nechať polkrát pol metra, myslím, že normálne si to ešte určil, že nemôžeš to mať len tak niekde hodené. Invisible sculpture by Italian artist sells for $18,000. Vôbec vypadá, že mu to dalo hodne práce. No, NFTčka sú v tomto kontexte úplne value investícia. To je geniálne úplne. To bol skvelá. To je geniálne, no. No. Jo. Dobre, ešte keď sme pri tom krypte, tak Maťo, myslím, že my už máme nejaké info, že môžeme trochu prezradiť našim poslucháčom. Tuto momentálne vľavo v rámci tej platformy vidíte tú aktuálnu ponuku, ktorá teda aj kvôli nejakým technickým problémom zo strany tých burz, odkiaľ my sme mali tie ceny, sme ju trošičku museli okresať, ale v zásade máme teraz také informácie, že v nejakej dohľadnej dobe do niekoľkých pravdepodobne mesiacov, malo by to byť naozaj nie, že ku koncu roka, ale niekedy teraz, by sa mala tá ponuka tých kryptomien, respektíve tých CFDčiek u nás na tie kryptomeny celkom výrazne ako keby zlepšiť alebo nejakým spôsobom rozšíriť. Tá nová ponuka by mala byť lepšia, lacnejšia, stabilnejšia, mali by sme tam mať viac tých poskytovateľov dát, takže aj v prípade nejakých takých ako keby väčších problémov, keď jednoducho nejaké tie hlavné burzy vypadnú, tak akože malo by to byť viac v pohode. Poplatky by mali byť o niečo nižšie, mali by sa tam dať obchodovať aj menšie objemy, pravdepodobne aj nejaké mikrovoty, hej, napríklad na tých bitcoinoch a podobne. Mala by tam byť dostupná nejaká vyššia maximálna expozícia, takže malo by to byť lepšia ponuka aj pre nejakých menších, aj pre nejakých väčších obchodníkov a v neposlednom rade by tam mali byť aj nejaké nové inštrumenty s veľmi vysokou kvalitou typu Dogecoin alebo Sushi, takže budeme sa určite tešiť, čo všetko tam teda príbude v nejakej dohľadnej dobe. Neviem, Maťo, skús ma doplniť, či som na niečo zabudol. Ja si myslím, že si to řek úplne všechno, že to bolo hlavne. Přesně tak, to bylo první, co si pamatuju, že jsi mě psal, že plánujeme přidat, tak že to budeme mít. A je to tak, ta kryptonabídka u nás teďka zažila jako redukci, teď se zase bude navyšovat, protože prostě možnosti se rozšířily, ten způsob, kterým to ta firma implementuje, je jiný. A myslím si, že do budoucna bude méně problémů přidat víc kryptoměn, o který třeba bude zájem. Tak to good luck, protože těch kryptoměn nese nějaký 10 tisíc, jo. Ale to je určitě dobrá zpráva, že budeme mít takovou širokou nabídku. 10 tisíc 298 kryptoměn. Tak si celkom přesně trafil, no. Jo.
Tak jo, pánové, my jsme si vlastně, no? My jsme si ještě svobodně založili, že jo, kryptoměnu. Ještě žádnou nemáme. Ne, ale četl jsem, že to jde založit zhruba za 5 minut a dát na decentralizovanou burzu kryptoměnu, takže... No tak na čo ještě čekáme? Že bychom něco zkusili? Můžeme. Povídání o trzích coin? POT coin. Jo, jo. Pod? Můžeme vyzkoušet. Počkej, já myslím, že pod coin už určitě nějaký bude. Tak já zkus ho najít. A je tam, dívej, my vám to vzali. Tak na. Tak, musíme jiný nějaký ticker vymyslet. Market cap 5 milionů? No ne, počkej, to je 5 miliard? Já nevím. Asi, to budou miliardy asi, či? To budou miliony asi, ne? No to je jedno. Každopád, no, sakra, někdo nás předběhl. Někdo nám to vzal. Dobrý, kluci, já myslím, že to stačí dneska. Díky za vaši účast a doufám, že se to bude... posluchačům líbit. No a až se bude něco zajímavého dít, tak uděláme další kolo povídání, no? Tak ono to vychádza raz tak mesačne, že niečo sa nazbiera na tom trhu, možno, že teraz to bude skôr, možno, že zase niečo k tomu kryptu, alebo plánovali sme niečo aj ku komoditám robiť, takže uvidíme, ako to vyjde, ale plus minus si myslím, že asi začiatkom toho ďalšieho mesiaca, že by sme to vyskúšali. Jo, jasný. Super, tak jo, Martine, Tome, ďakujem a mějte sa zase niekdy naslyšenou. Díky, ahojte, pekný deň všetkým.